Takže dámy a pánové, nastala 17.1. Já vás tady jménem výboru klubu vítám po novém roce. Vy jistě a klub taky, všichni jsme se zpamatovali po vánočních radovánkách a silvestrovských. Klub skeptiků se rozjel, to znamená, už máme vytipovány blbé balvany, ale udílet je budeme až někdy v druhé polovině března. Připravujeme skeptikon, známé setkání, to vypadá asi na polovinu května. Samozřejmě pracujeme na dalších zpravodaji. Tady, co vidíte, je zpravodaj z prosince. Pokud nejste našimi členy a nedostáváte ho, můžete si ho vzít, nebo za 10 korun ho jako za mírný peníz proplácíme. Naši členy, žádné nové publikace tu nemám, ale pokud jsou tu návštěvníci náhodní, můžete se podívat, jsou tady dvě takové skeptické knížky. No a náš cyklus Věda kontra iracionalita tedy pokračuje dalším rokem. Vlastně je to 20. ročník, co začíná. No a to je asi všechno, co tak jsem schopen v úvodu říct, takže dám slovo našemu čelnému členu, panu doktoru Grigarovi, aby se ujmul večera. Dobrý podvečer, dámy a pánové. To téma, které jsem si vybral, má svou historii a prehistorii, protože, jak jistě víte, počátkem loňského roku v polovině února došlo k tomu, že nad Čeljabinskem vybuchl velmi mohutný meteorit. A to má své konotace do dávné minulosti, tak jsem se pokusil propojit jednotlivé ty historické události, které fakticky vysvětlují i to, co jsme aspoň tedy na obrazovkách televizorů nebo v internetu mohli zažít v tom únoru loňského roku. Jak už vidíte z toho nadpisu, tak souvislost Čeljabinska je s tunguským meteoritem, ale ta souvislost je daleko hlubší a ukazuje se na tom, jak postupuje věda, speciálně v tomto případě tedy věda o kosmickém prostoru, ne přímočaře, ale různými zákruty a také velkými omyly. To je vlastně skeptické téma, protože věda právě na rozdíl od té iracionality, o které vždycky tady v těchto přednáškách hovoříme, tak umí se ze svých chyb poučit a to bych tady chtěl vlastně také ukázat. Takže pojďme teď do té prehistorie a podívejme se na situaci, kterou měli naši předkové v pravěku, kdy poprvé začali vnímat oblohu. My samozřejmě o tom nemáme žádné písemné záznamy, můžeme se pouze dohadovat, jak to asi vypadalo, ale v každém případě jasné, co na té obloze viděli ve dne a co viděli v noci a co je muselo nějakým způsobem zaujmout. Ve dne viděli velmi jasné těleso slunce, které postupovalo po obloze vždycky na severní polokouli od východu k západu. A to slunce svítilo a evidentně dodávalo tedy teplo, takže se z něho stalo takové božstvo. Potom v noci viděli druhé takové těleso, které bylo o něco slabší, ale přece jenom poměrně jasné, a to byl měsíc, který ještě navíc vykazoval různé tvary, od srpku přes úplněk a zase k srpku. A také bylo několik dní vždycky v měsíci, kdy měsíc nebyl vidět vůbec. A potom viděli hvězdné pozadí, což byly jakési tečky, oni samozřejmě nevěděli, co ty hvězdy znamenají, ale viděli, že jsou v podstatě vždycky v určitém ročním období stále stejné, na stejném místě na nebi a tvoří jakési obrazce, které potom později začali nazývat souhvězdí. No a to byla jakási taková neměnná kulisa, která se sice proměňovala během roku, ale jaksi ta vzájemná konfigurace mezi těmi hvězdami byla stále stejná. A pak tam viděli úkazy, které byly efemérní, které byly krátkodobé. Tak jeden takový úkaz, který jistě museli vidět čas od času, ovšem velice vzácně, bylo, že se na určitém místě oblohy objevila jiná hvězda, která nepatřila do těch standardních souhvězdí a která byla vždycky poměrně jasná, aby si to všimli, že vůbec na té obloze něco přibylo. Ale obyčejně nevydržela s tou jasností příliš dlouho, řekněme několik dnů, mohla být vidět i dokonce ve dne, jak byla jasná. Potom zeslábla, byla vidět pouze v noci a potom zmizela.
A pak ještě viděli ještě krátkodobější jevy, kterým říkáme dneska komety, to znamená, byly to jakési mlhavé útvary, které se zase nečekaně objevily na nebi. Obyčejně měli tvar takového jakéhosi chumáče jasného, z něhož vybíhal kratší nebo delší chvost, ten chvost byl obyčejně zakřivený. A to těleso, kterému říkáme komety, se pozvolna mezi hvězdami pohybovalo, ale tak pozvolna, že to bylo vidět spíše z noci na noc, než během jedné noci. A zase to tedy zmizelo. A pak viděli úkazy, které byly ze všeho nejkratší, a o těch teď tady chci hovořit, to znamená takzvané padající hvězdy. Tak se tomu dlouho říkalo, protože ono to tak skutečně vypadá, že člověk se tak dívá po tom nebi, nevšimá si pochopitelně úplně detailů a najednou ho překvapí to, že tam nějaká hvězda se utrhne a padá a letí po obloze a zmizí. Takže padající hvězdy. Ve skutečnosti, a to na to přišli naši předkové také docela brzo, že přestože ty padající hvězdy padají relativně často, prakticky každou noc, když je jasná noc a jste v temné krajině, kde je skutečně pořádná tma, tak můžete za noc vidět několik takových padajících hvězd zcela určitě. A přesto hvězd jakoby na obloze neubývalo, zejména právě těch jasných, ta souhvězdí byla stále stejná. Takže to bylo takové trochu podivné, byla to záhada a ta záhada se velice dlouho neřešila. A podívejte se, kdy se začala řešit. Začala se řešit až v roce 1798, čili úplně na konci 18. století, zásluhou dvou německých studentů vysoké školy, kteří studovali matematiku a fyziku. Jmenovali se Benzenberg a Brandes a pozorovali ty objekty, ty padající hvězdy, způsobem, který vedl konečně k tomu, že se o tom něco lidé dozvěděli. Totiž oni už viděli z toho, jak je to četné, že to určitě nebudou hvězdy, které padají, a že to bude spíše něco, co je podstatně blíž k Zemi. A tak si vymysleli metodu, jak zjistit, jak blízko je to té Země. A ta metoda je dodneška velice používaná v astronomii, je to základní trigonometrická metoda, která se ovšem používala už od starověku, už starověcí antičtí geometři to uměli, že když třeba jste měli nějakou řeku a chtěli jste zjistit, jak daleko je od vás strom na opačné straně té řeky a ta řeka neměla žádný přechod, žádný most, no tak se to udělá jednoduše tak, že si na tom blízkém břehu té řeky, kde stojíte, si vytýčíte nějakou základnu rovnoběžnou s tou řekou, tu si změříte třeba v nějakých těch stádiích nebo v čem se tehdy měřilo. Pak na těch koncích této úsečky si zaměříte ten les proti vzdálenému obzoru a zjistíte úhel, jak to vidíte zleva, jak to vidíte zprava. Máte trojúhelník, ve kterém znáte základnu a dva úhly. Je to trojúhelník, že jo, prostě má tři úhly. Ty tři úhly dohromady jsou 180 stupňů. To se všechno už vědělo. Čili na základě toho už jenom výkresem se to dalo udělat, anebo potom pochopitelně pomocí trigonometrických funkcí jste mohli změřit, jak daleko je od vás ten strom a nemuseli jste plavat přes tu řeku. Přirozeně k tomu, aby ta metoda měla smysl, tak musíte mít tu základnu přiměřeně dlouhou. Když ji máte moc dlouhou, tak je to zbytečné, protože ty úhly jsou už potom teda hodně uzoučké, takže se špatně měří. Když máte tu základnu zase hodně krátkou, tak ty úhly jsou téměř 90 stupňů a tudíž je to velice nepřesné. Takže v tomto směru ta základna musí být rozumná. Optimálně je přirozeně, když ten trojúhelník je přibližně rovnostranný, ale to vždycky není možné. Tak v každém případě oni to zkusili. Nejprve tak, že si vzali hodinky a že si vytyčili na zemi základnu ve vzdálenosti nejprve 9 kilometrů a zkoušeli, jestli se z té základny podaří jednak pozorovat ty padající hvězdy současně, tedy v čase, a aby byla jistota, že je to tentýž objekt, a za druhé, aby teda byly přiměřeně posunuty vůči hvězdnému pozadí, aby se dali změřit rozumně ty úhly, protože ten úkaz je kratičký, ten úkaz trvá tak zlomek sekundy, že? Čili to vlastně vyžaduje určitou pohotovost a zakreslování do hvězdné mapy. Tak tohle udělali a když to dělali z těch 9 kilometrů, tak zjistili, že sice ty létavice, jak se tomu říkalo, že jsou poměrně blízko Země, ale ta měření nebyla právě příliš přesná, protože se ukázalo, že ta základna je krátká, čili že vlastně podcenili tu vzdálenost těch meteorů od Země, jak se tomu říká později, tedy to byly ty létavice. No takže si udělali delší základnu 16 kilometrů a to už teda vedlo k docela dobrým výsledkům, takže publikovali o rok později potom práci, ve které ukázali, že ty létavice začínají svítit typicky ve výšce 93 km nad zemí, takhle přesně se to dalo udělat, teda samozřejmě s chybou nějakých 5 km. A za druhé, jakmile znali vzdálenost, tak mohli z toho úhlového pohybu po obloze
odhadnout rychlost. A ta rychlost vycházela kolem 10 km za sekundu. To bylo v době, kdy už byla pochopitelně vytvořená teorie gravitace, už byl Keplerovy zákony a byl Newtonův gravitační zákon. Čili z toho byli schopni spočítat, že to musí být něco, co patrně přichází z vesmíru, protože ta rychlost je přibližně uniková. Že? To se už vědělo, že rychlost je uniková při 11 km za sekundu, tak těch 10 km bylo velice příbuzné a při té přesnosti měření to vlastně ukazovalo, že tyto objekty přicházejí z vesmíru. A tak tedy vznikl ten pojem meteor, který v podstatě říká, že ten úkaz je vysoko v atmosféře a že tedy souvisí s tím, že přichází někde ze sluneční soustavy. Tak to byly velké objevy, které fakticky položily základy k tomu, čemu dneska říkáme meteorická astronomie. Je docela zajímavé, že prakticky současně se stala ještě jedna důležitá věc. A zásluhu na tom má Alexander von Humboldt, velice významný německý přírodovědec, který v té době zrovna byl na expedici v Jižní Americe a ve Venezuele zachytil jev, který ho udivil, protože byl absolutně neobvyklý, že najednou neviděl ty jednotlivé létavice, řekněme jednou za půl hodiny nebo jednou za 10 minut, ale že prakticky pršeli po celém nebi, že to byl doslova déšť těch létavic, tedy teď už meteorů. A navíc si všiml, že když se vlastně vzali dráhy těch jednotlivých létavic a prodloužil si je zpátky, takže se protínají v jednom bodě, že mají svůj průsečík. Tomu průsečíku se dneska říká radiant. A on si také uvědomil, že je to výsledek perspektivy, že fakticky jde o částice, které přicházejí do zemské atmosféry rovnoběžně. A protože se na to díváme z určitého místa, tak je vidíme, jak se nám rozbíhají z toho místa. Také to bylo krásně vidět na té úhlové rychlosti, protože ty, které byly blízko radiantu, ty to byly jenom takové kratičké, pomalé čárky, kdežto ty, které letěly hodně daleko od radiantu, tak to byly dlouhé a velice rychlé úhlově, velice rychlé objekty. Ale to je všechno dáno tím zkreslením perspektivy, čili v tomto směru Humboldt se správně určil i tuto povahu. Takže najednou jsme měli dva úkazy, jednak běžné meteory, které teda jsou prakticky stabilní po celý rok, a pak tedy najednou meteorické deště. A mezi tím ještě teda pochopitelně taková mezihra je meteorický roj, protože už od starověku se také vědělo, že třeba v srpnu ty padající hvězdy padají velice hustě, tedy na severní polokouli, a že padají na severu také v prosinci velice hustě. Takže už bylo známo, že někdy těch letavic přibývá, ale ty meteorické roje, které přicházely každoročně, tak ty sice jsou početné, to znamená u těch Perzejc, jak jim říkáme, podle toho úběžníku, tak to bývá takových 60 meteorů za hodinu maximálně pro jednoho pozorovatele za dobré oblohy. A u těch Geminic, které jsou v prosinci, to jsou ze souhvězdí blíženců, je ten radiant, tak tam to bývá někdy až 100 meteorů za hodinu pro jednoho pozorovatele. Ale tento roj není tak populární, protože je to v zimě a obyčejně bývá buď zataženo, ale když je jasno, tak je pekelná zima, tak kdo by prostě se chodil dívat na létavice. Takže takhle to teda zhruba začínalo a jak říkám, trošku překvapující je, že to všechno přišlo až na konci 18. století a naráz, jako to byla shoda okolností. A pak do toho vstupuje také naše krajina. Samozřejmě tehdy to byla monarchie, kdy na pevnosti v Josefově, to je poblíž Jaroměře, tak působil setník, který se jmenoval Wilhelm von Biela. On byl potomkem českých pánů, byl to vlastně šlechtic, takový nižší pánů z Bílé, ale už teda byl poněmčený, takže se jmenoval Biela. Ale to, co bylo na něm úžasné, že kromě toho, že to byl voják, tak to byl naprosto vynikající matematik a také astronom, takže se zabýval výpočty kometárních drah. A tehdy byla jedna kometa, která byla pozorována už předtím, než teda jako Biela začal ta pozorování v roce 1826, ale protože se zdálo, že je to periodická kometa, podobně jako kometa Halleyova, která už byla tedy její periodicita známa, takže se měla vrátit a Biela si to sám spočítal, že by to mělo být právě v roce 1826, tak při těch nočních službách, když prostě měl hlídky, tak vyhlížel tuhle kometu a podařilo se mu ji najít na tom místě, kde to spočítal. Tím vlastně určil, že je periodická, tím bylo dokázáno, že je periodická a proto její pořadové číslo v dnešním seznamu komet je dokonce trojka. Jednička je Halleyova kometa, u které to bylo zjištěno jako první, a druhá je kometa, která se říká Enkova. To byla kometa, kterou propočítal německý astronom Encke v polovině 19. století. Ta má velice krátkou periodu, 3,3 desetiny roku. A ten Biela, jak vidíte, ten spočítal, že ta jeho kometa, která nese jeho jméno do dneška, má periodu necelých 7 let.
To písmeno D, které je tady, ovšem znamená, že ta kometa už dneska neexistuje. Ona se potom rozpadla, zcela zmizela, tak jako se nám teďka vlastně nedávno stalo, jestli jste to sledovali, měla být kolem Vánoc vánoční kometa, mimořádně jasná ISON, a to se právě stalo něco podobného přímo před našima očima, čili přiletěla ke Slunci a ten průlet kolem Slunce nevydržela, samozřejmě byla velice blízko povrchu Slunce, takže se silně ohřála a také slapové síly působily, takže se úplně rozsypala a nezbylo z ní prakticky nic, úplně jako je to, jak to pryč. Takže ten úkaz, který měl být velkolepý, byl vlastně jiný, ale popravdě řečeno pro astronomii je skoro zajímavější, když se kometa rozpadne, protože z toho rozpadu v přímém přenosu můžete určit její strukturu před tím rozpadem a co vlastně, jak to, proč teda se rozpadla. Že? Čili je to velice cenné, že přestože to těleso je daleko od nás, takže můžeme znát jeho vnitřní strukturu, byť za tu cenu, že ono přitom zahyne. No tak je to asi tak, jako když někdo rozebere nějakou housenku, tak také už potom tu housenku nikdo nedá dohromady. Že? No a teď přichází další věc, že ty Leonidy, které viděl ten Humboldt v roce 1799, tak přišly znovu v roce 1833. Takže italský astronom, který se jmenoval Giovanni Schiaparelli, a který zasáhl do astronomie mnoha významnými způsoby, tak si uvědomil, že patrně ten princip bude podobný, že, teda, že zatím bude nějaká kometa, která má tuhle periodu, 1799, 1833, tak ono to, jako když se to počítá přesně, tak to vychází na něco kolem 33 let. Takže tohle bylo důležité, protože v současné době, když měli tady k dispozici pozorování té Bielovy komety, která už byla tehdy periodická a ještě nebyla zlikvidovaná, tak se ukázalo, že vlastně v historii byly archivně zaznamenány ještě jiné deště než ty Leonidy. A to deště, které byly ze souhvězdí Andromedy. První takový déšť byl pozorován 1741, potom 1798, čili těsně před těmi Leonidami, které pozoroval Humboldt. Pak byl pozorován déšť Andromedy 1825, 1830, 1837, 1847, čili v podstatě je to tato perioda. Ono to pochopitelně trošičku je nepřesné těmi letopočty, to by se muselo skutečně ukázat, kdy to bylo v roce. Takže už bylo jasné, že ty komety nějak s těmi meteorickými dešti souvisejí a že patrně to je způsobeno tím, co bylo jasné u té komety Biela, že se rozpadla, tak bylo jasné, že ta kometa se zřejmě rozpadala po delší dobu a postupně vyplnila tu svou elipsu částicemi. Normálně, když se podíváte na výkresy drah komet, tak víte, že jsou velice protáhlé eliptické a je to tedy matematická křivka. Ale ty komety, které takhle se postupně rozpadají a trousí za sebou ten materiál, ty vlastně tu elipsu zviditelní, to znamená, že se s ní stane fyzikální záležitost, je tam prostě celá vlečka, která postupně, když ta kometa dostatečně často se vrací ke Slunci, tak se vždycky po každé při tom přísluní je velice namáhána, takže se rozpadá postupně a takhle si trousí za sebou materiál, který potom vyplní celou tu elipsu. A pak máme buď stabilní meteorický roj, anebo když ještě ta elipsa není vyplněná, tak obyčejně těch částic je za tou kometou poměrně hodně, čili tam potom dostáváme ty meteorické deště. Takže najednou se ukázalo, že tohle všechno krásně do sebe pasuje. A tím pádem potom už bylo jenom určit tu mateřskou kometu těch Leonid, protože, jak říkám, Biela byla teda od Andromedit. Ta perioda zhruba necelých 7 roků. A ta kometa se podařilo ji najít, a má už ovšem pořadové číslo 55, takže byla nalezena poměrně pozdě, dávno potom, než ty deště byly už známy. Ale měla teda tuto periodu 33 roků a objevili tihle astronomové Templa Tuttle, takže se jmenuje po nich. Takže hurá, najednou prostě vidíme, že tyto jevy nám produkují létavice a že je to tedy jev, který patří do sluneční soustavy, komety nepochybně patří do sluneční soustavy, jejich eliptické dráhy sahají na tom od sluní až někam k dráze Neptunu, jako třeba právě Haleova kometa, mohou to být ovšem také elipsy kratší, které jsou řekněme k dráze Jupiteru a potom to mohou být také komety panenské, které přicházejí do sluneční soustavy z velké dálky a tudíž poprvé, aspoň teda v historii lidstva rozhodně poprvé, a ty mají ty elipsy nesmírně protáhlé a jejich odsluní je nějak hodně daleko a jejich oběžné periody mohou být také 10 000 nebo 100 000 let. Takže v podstatě jsme je viděli zatím jenom jednou, i když vezmeme údaje třeba ze starověku, tak pořád i ty nejstarší čínské údaje jsou vlastně relativně nedávné. Takže například z těch čínských údajů víme,
že ty Perzeidy, o kterých jsem se tady zmiňoval, že jsou v srpnu a že jsou tady velmi stabilní dlouhou dobu, no tak ty jsou známy už právě z čínských záznamů po dobu minimálně těch 2000 let, čili začátek je někdy těsně před počátkem křesťanského letopočtu, tak od té doby ten roj je opravdu stabilní, pravidelný, ta elipsa je zřejmě dobře vyplněná, už je to poměrně stará kometa. A byla objevena relativně nedávno, v roce 1862 byla poprvé pozorována, a tehdy se odhadla její perioda nepřesně a teprve, když se vrátila po 133 letech, a to bylo nedávno, to bylo koncem minulého století, tak teprve známe tu periodu přesně. Čili ta její perioda u těch Perzeid je 133 roků a už z toho tedy vidíte, že když mají ty komety krátké periody, tak dělají spíše deště a když mají ty periody delší, tak dělají spíše meteorické roje. Že? Takže to souvisí s tím, jak se postupně vyplňuje ta elipsa té dráhy. Takže to už byly důležité poznatky. A ty Leonidy přišly znovu, ty měly tu periodu 33 roků, takže při posledním návratu, který je před současností v roce 1998, tak byly pozorovány i na observatoři na Slovensku, která má k dispozici takzvanou celooblohovou komoru. Ty celooblohové komory, to je vlastně ondřejovský vynález, který začal už někdy v polovině 50. let minulého století, nejprve v Čechách, potom se to rozšířilo na Moravu a na Slovensko a dneska ta síť těch komor, které pokrývají celou oblohu, prakticky pokrývá skoro celou střední Evropu a je řízená stále z Ondřejova. Takže jedna z těch stanic je v Modré na Slovensku a tam měli kliku, že měli jasné počasí zrovna v době, kdy teda ty Leonidy lítaly v tom maximum, v tom dešti. A myslím si, že je to velice instruktivní. Samozřejmě ten snímek vypadá dost škaredě, protože je to teda celooblohová komora a zobrazit to na jedno políčko kinofilmu je problém. Ale v každém případě to, co tady vidíte, je prostě spousta hvězd. Tadyhle se táhne Mléčná dráha. A ty tady vidíte ty Leonidy, ale úplně zřetelně vidíte ten úběžník. Prostě když si protáhnete zpátky ty jednotlivé čárky, tak se vám to všechno protíná tady. A také je krásně vidět, že když jsou ty čárky krátké, tak jsou tadyhle teda blízko toho radiantu a ty nejdelší jsou právě hodně daleko od radiantu, jak jsem říkal, a jsou také nejrychlejší. Ale přitom vesměs jde o velmi jasné kusy. Ten důvod je dvojí. My dneska už víme, že ty jednotlivé meteorické roje buď tu zemi dohánějí, anebo naopak jdou napříč, anebo dokonce vstřícně ze všech možných směrů, protože komety skutečně jsou, jaksi mají libovolné dráhy vůči planetám. Takže tohle je právě ten případ, kdy Leonidy velice dobře září, protože létají v protisměru. Ta největší rychlost, kterou můžou mít meteory nebo jakékoliv jiné těleso, které padá na Zem, tak je tehdy, když máte Zemi, která běží jedním směrem kolem Slunce. Ta rychlost je celkem stabilní, to je asi 30 km za sekundu. A teď ta takzvaná parabolická rychlost, která vede k tomu, když teda potom to těleso už by opustilo sluneční soustavu, tak je 42 km za sekundu vůči Slunci. A když je to teda takhle protiběžné, že teda Země jde tímhle směrem a ty meteory přicházejí z opačného směru, tak se ty rychlosti sečítají a je to 72 km za sekundu. No a to, co tedy jaksi ten meteorický roj Leonidy vyniká, že ta rychlost vůči Zemi je 71 km za sekundu, čili téměř ta maximální možná a proto tedy jaksi oni vstupují do toho atmosféry největší rychlosti a proto tak dobře svítí. Takže to jsou jasné kusy, které jsou dobře vidět a člověk až překvapí, jak ty kusy jsou ve skutečnosti malinké. Protože meteor, který svítí jako, řekněme, Venuše, tak má tak jako půl gramu, nebo tak nějak, jako prostě to jsou, nebo některé meteory, které vidíte očima, tak ty mají doslova desítky miligramů. To jsou v podstatě lékárnická závaží, která ovšem letí rychlostí až teda těch 70 km za sekundu, čili zároveň vidíme, co ta rychlost vlastně pro tu jasnost udělá. Tenhle snímek mimochodem oběhl celý svět. Je to asi vůbec nejlepší snímek meteorického deště, protože jednak on trvá krátce, on trvá jenom několik desítek minut a jednak musíte mít jasno a musíte mít celou oblohovou komoru, tak těch takových, aby se ty podmínky sešly, tak těch je málo. A teď přijde nějaký střih, protože ještě jeden efekt, o kterém jsme tady, myslím, už na skeptickém fórum hovořili, protože je to takový ten klasický příklad toho, jak se může věda hluboce mýlit a také se to často těm různým pavědcům hodí do krámu, protože říkají, podívejte se, ta věda, jaká dělá blbosti, tak proč my bychom nemohli dělat blbosti, jednou z toho bude velká pravda. Tak tadyhle ten příběh začíná prakticky stejně jako ty předcházející dva. 1790, čili o něco dřív.
v městě Barbotan ve Francii a Agen ve Francii 24. července večer po setmění. Najednou byl slyšet velký hrmot a lidé, když vyběhli ven, tak viděli na obloze svítící čárky, jako tedy vlastně, že tam něco jako také padá, že? A nakonec, když potom ráno vyšli do svých polí kolem toho městečka, to byla v podstatě spíš vesnice, tak našli na polích spoustu drobných kamenů, které byly vesměs jakoby ohořelé, měly takovou černou kůru a které tam byly ve velkém počtu. Nikomu se nic nestalo, ale prostě ty kamínky tam teda evidentně byly. Těch úlomků bylo více než několik set, takže nakonec to dopadlo tak, že starosta té vesnice sebral jednak očitá svědectví těch jednotlivých vesničanů a jednak právě tedy jako zprávu o těch úlomcích a připravil zprávu pro Francouzskou akademii věd, kterou podepsalo 300 očitých svědků toho úkazu. A teď se podívejte, a to je myslím právě dneska už hodně úsměvné, jak na to akademie věd zareagovala. Je potřebí mít mnoho útrpnosti z obcí, v níž vládne tak pověrčivý starosta. Antoine Lavoisier, to jméno vám jistě známe, ten byl členem Francouzské akademie, než ho popravili, tak ten říkal, kameny nemohou padat z nebe, protože v nebi nejsou kameny. Naprosto logická úvaha. No, takže takhle to bylo, takže to dopadlo divně a to byla teda hrubá chyba přirozeně, jak dneska víme, ale naštěstí je vidět, jak ta věda přece jenom i v té Francouzské akademii pracovala a na tomto omylu se nenechala nic suchá, protože už v roce 1803 se naštěstí stalo to též v Légle, to je v Normandii, ve Francii, a bylo to dokonce odpoledne ve dne. Takže v dubnu toho roku zase spadlo, bylo to jednak teda ten hřmot, byly slyšet ty rázové vlny, a jednak potom na ta pole spadlo asi 3000 kamínků, které pozbírali zase jednotliví lidé, zase to mělo tu tmavou kůru, ale výhoda byla, že tu zprávu akademii podával velice mladý a potom velice známý fyzik a chemik Jean Biot, vidíte, že byl tedy velice mladý člověk. A tato zpráva byla v akademii publikována a přijata, čili od této chvíle víme, že meteority skutečně padají z vesmíru. Čili tomu říkáme meteority. Když to dopadne, dokud to letí v atmosféře, tak je to meteor. Jakmile spadne na zem nějaký úlomek, tak je to meteorit. Tak tím se ta nomenklatura jako rozlišila. Takže celá ta aféra s tou velkou chybou trvala 13 roků, což bych řekl, že ve vědě zase není tak dlouhá doba. No a teď přichází zase ještě jiný začátek. A ten začátek je vlastně u Keplera. Kepler, jak víte, působil v Praze a v Praze na dvoře Rudolfa II. Mimo jiné objevil své první dva zákony pohybu nebeských těles na základě pozorování, která získal od vdovy po Tychonu Brahemu. Brahe přišel do Prahy o něco dříve než Kepler, ale jak víte, velice brzo umírá. Kepler se k těm pozorováním za jeho života nemohl dostat, protože Brahe si myslel, že to spočítá všechno sám. No ale nespočítal to a potom tedy, jak si Kepler se k tomu dostal až na tímto touto oklikou, dalo mu to ještě velkou práci, aby z pozorování planety Mars, které vykonával Brahe řadu let, vlastně desetiletí na observatoři Heaven, a která byla na hvězdárně, která byla na svou dobu mimořádně dobře vybavena, ovšem neměla dalekohled, žádný dalekohled ještě neexistoval. Čili ta aparatura spočívala v tom, že to byly velké úhloměry, říkalo se tomu zední kvadranty, protože byly opravdu připevněné na zdi a měly velký poloměr pro to, aby se pokud možno přesně průzory měřily polohy nebeských těles, většinou se to měřilo v poledníku. No a tímto způsobem se vlastně určovala dráha Marsu, tedy ta dráha pozorovaná po obloze, jak se pohybuje mezi souhvězdími. A z těchto pozorování, která skutečně Tycho měl nejpřesnější na světě v té době, tak Kepler zjistil, že po mnoha marných pokusech, kdy teda vymýšlel nějaké mnohostěny platonské a tělesa a podobně, tak to byla všechno samá chyba. Ale on byl vytrvalý a nakonec našel to správné řešení, že Mars se pohybuje po elipse. Ta elipsa se příliš neliší od kružnice, ale přesto byla tak odchylná, že z těch Tychonových pozorování se to dalo zjistit. Tam ty odchylky nebyly moc veliké, tam jako ta odchylka byla v podstatě 8 obloukových minut a když vezmete, že rozlišovací schopnost lidského zraku je v nejlepším případě 1 oblouková minuta, tak to bylo tak na hraně. Ale podařilo se to, Kepler tedy určil ty zákony. A ty zákony mimo jiné, potom ten třetí zákon, který objevil v Linci, umožňují z oběžné doby těch těles, která se dá zjistit relativně snadno, určují také jejich vzdálenosti od toho mateřského tělesa od Slunce. Samozřejmě ten problém je trochu komplikovaný tím, že Kepler počítal problém, kterému říkáme problém dvou těles,
A ten problém dvou těles je také dodneška jediný, který se dá řešit analyticky z gravitační teorie Newtonovy. Jakmile máte ta tělesa tři nebo více těles, tak je to vždycky komplikované, protože to vzájemné působení těch těles na sebe z toho deformuje ty Keplerovy elipsy a vytváří rezonance a jiné problémy, které potom znamenají, že ty dráhy jsou daleko složitější. Takže už tehdy, když bylo známo jenom těch planet pár, že jo, až po Saturn, nebo potom teda už Uran, tak to bylo ještě pořád velice málo. Ale jistě víte, že také Neptun byl nakonec objeven pomocí právě tady odchylek od gravitačního zákona. Čili dá se to v určitých případech zjednodušit a tady toto naštěstí sluneční soustava obsahuje, protože to ústřední těleso je Slunce, které má více než 99,8% hmotnosti celé sluneční soustavy. Čili vy můžete to počítat přibližně, jako by to byl problém dvou těles, protože naštěstí ty planety navzájem jsou dost daleko od sebe a ty jejich poruchy gravitační, které vznikají, nejsou v prvním přiblížení tak důležité. Takže relativně dobře to jde. A tak bylo možné, a toho si Kepler všiml, spočítat relativní vzdálenosti jednotlivých planet sluneční soustavy. Pořádně ještě nebyla známa vzdálenost Slunce Země, ale přibližně ano. Ale v každém případě ty relativní hodnoty se daly nakreslit v nějakém měřítku na papír a ty už byly dobře. Tak si musel hned všimnout, a on si to také všiml, že první planety sluneční soustavy, to znamená počínaje Merkurem, který je nejblíž, a končí Marsem, který je nejdál z těch prvních planet, tak ty jsou na sebe hodně natěsno. A pak je velká mezera, prostě Země je v vzdálenosti nějaké jednotky, tak Jupiter je pětkrát dál od Slunce než Země, čili tam mezi Marsem a Jupiterem je prostě díra. A on se domníval, protože Kepler byl platonista a věřil tedy v matematiku, že to není možné a že tady mezi Marsem a Jupiterem by mělo být ještě jedno těleso. Takže to byla první úvaha, která hledala chybějící těleso mezi Marsem a Jupiterem. A potom se stalo, že dva němečtí astronomové Titius a Bode dokonce vytvořili velmi jednoduchý matematický vztah, říká se tomu pravidlo Titiusovo-Bodeovo, které ukazovalo, že když se pro jednotlivé planety se očíslují a dostadí se jako celá čísla do jakéhosi polynomu, tak v tom exponentu, takže vám krásně vyjdou matematicky ty vzdálenosti pro všechna ta tělesa až po ten Uran. Takže toto pravidlo začalo být jakosi důležité proto, protože právě tam bylo potřeba vložit jedno číslo pro chybějící planetu mezi Mars a Jupiter, aby to potom hrálo všechno, že? Čili ta celá čísla vycházela do té mezery. Takže koncem 18. století se astronomové v Evropě dohodli, a že si rozdělí ekliptiku, to znamená tu rovinu, ve které obíhají planety kolem Slunce, že si rozdělí na úseky, jakési parcely a každý astronom nebo každá hvězdárna si vezme jednu tu parcelu a bude hledat, zda v té jejich parcele náhodou, a to už dalekohledem, protože dalekohledy už byly dost dobré, tak bude hledat, jestli tam není nějaké těleso, které se pohybuje na hvězdném pozadí a nutně by to mělo být tou chybějící planetou. A ten úspěch byl naprosto znamenitý, protože poměrně brzo, myslím, že s tím začali v roce 1795, říkali tomu nebeská policie, tak nebeská policie byla také rozparcelována a už v roce 1801 na observatoři v Palermu Giuseppe Piazzi hned 1. ledna toho nového století, 19. 1. ledna roku 1801, objevil těleso, které se pohybuje mezi Marsem a Jupiterem, a to, že se to zjistilo tak rychle, že se skutečně nachází tam, je zásluha Friedricha Gausse, který právě v tom roce publikuje práci matematickou, jak ze tří poloh nějakého nového tělesa v určitých časových intervalech můžete nahrubo stanovit jeho celou dráhu, aby se vám už nestratilo z dohledu. Čili určitě tu elipsu, ta elipsa má 6 parametrů, čili máte 3 pozorování a z těch 3 pozorování to jde těch 6 parametrů spočítat. Takže to se skutečně stalo, takže o rok později, když ta planeta byla znovu dobře vidět, tak byla definitivně potvrzena. Dostala podle tradice jméno z antické zásoby bohů a respektive bohyň, v tomto případě Ceres. Ceres byla bohyně, která byla známá právě na Sicílii a byla to bohyně úrody. Takže Urna, planeta mezi Marsem a Jupiterem.
To by bylo docela dobré, trošku bylo divné, že ta planeta není vidět očima, protože Mars je očima vidět dobře, Jupiter je očima vidět výborně, mimochodem teď právě ho můžete vidět v těchto týdnech naprosto vysoko na nebi, v souvězdí blíženců, svítí jako blázen, takže je vidět i na Václavském náměstí, když se podíváte přes ta světla nahoru. Takže tohle je teda Jupiter a ještě Saturn je vidět také docela dobře, když se počkáte do... řekněme do půlnoci, tak už vidíte i Saturn, ten je sice slabší, tak už musíte jít kousek od toho Václaváku za roh, ale v nějakých sadech tady na Vinohradě byste to jistě také viděli. Takže to jsou poměrně jasná tělesa, která vidí každý a jak to, že teda ta planeta Ceres byla takhle slabá, že prostě byla viditelná pouze v dalekohledu a řekněme, dneska by se dala najít v triedru, ale to už je proto, že víme, kde ji máme hledat. Jenomže to, co se stalo v zápětí, to bylo trochu na rozpaky. Protože už v roce 1802 jiný astronom objevil další těleso, které mělo zase tu dráhu do té mezery mezi Mars a Jupiter. To dostalo jméno Pallas, takže přibyly dvě planety. 1804 třetí planeta, Juno, 1807 čtvrtá, Vesta. Takže počet planet sluneční soustavy, který byl předtím 7, tak najednou byl 11. Ne? No tak to byla věc. Čili co s tím? Dlouho se s tím nedělalo nic, prostě všude v hvězdářských ročenkách se uvádělo, že sluneční soustava má 11 planet a z toho tyhle 4 teda byly pozorovány pouze dalekohledy. A postupem doby, jak běžela léta 19. století, tak astronomové pomalinku objevovali další a další planety mezi Marsem a Jupiterem. Takže v polovině 19. století bylo celkem známo 22 planet sluneční soustavy. Připomíná vám to něco? Nic. Tak uvidíme dál. V roce 1851 přišel Johann Encke, to je právě ten, o kterém jsem se zmiňoval, že je po něm pojmenována ta Enkova kometa, s autoritativním návrhem, že tohle nejde dál, protože evidentně jde o nějaká tělesa, která zdaleka nemají nárok na to, aby byla planetami. A proto zavedl novou terminologii pro ta nepozorovatelná tělesa mezi Marsem a Jupiterem. Zavedl číslování jejich objevů, čili Ceres dostal jedničku, Pallas dvojku, Juno trojku a Vesta čtyřku. A zavedl nový termín a ten termín je trojí. Buď jsou to malé planety, to je třeba anglický název, nebo jsou to planetky, což je myslím velice vhodný český název, anebo se tomu říká asteroidy, což je název, který vymyslel William Herschel, protože se mu zdálo, že ty planetky vypadají v dalekohledu jako hvězdy, což je pravda. Ony vypadají, aspoň při tehdejších dalekohledech nikdo neviděl u nich nějaký kotouček. U každé planety sluneční soustavy ostatní, těch velkých planet vidíte kotoučky, i u Neptunu vidíte kotouček, ale u planetek ne. Takže takhle vznikl nový termín. A myslím, že to bylo docela dobře, že to ten Encke svou autoritou prosadil, protože těch planetek mezi Marsem a Jupiterem velmi přibývá, zejména moderní technikou. Takže v tuto chvíli známe asi 600 000 planetek, které se nacházejí mezi Marsem a Jupiterem, říká se tomu hlavní pás planetek, a jenom 18 000 z nich, kromě těch čísel, má svá vlastní jména. Původně to byly ty bohyně, ty brzo došly, tak potom se začalo používat bohů, pak se začalo používat už celkem čehokoliv, takže tam je i výjimka podle usnesení Astronomické unie, která má právo pojmenovávat nebeská těleso oficiálně, tak můžete i po žijících osobnostech můžete pojmenovat planetku, ale musíte ji nejprve objevit a pak musíte dát ten návrh Astronomické unii ke schválení, přičemž ten objevitel má po dobu 10 let od chvíle, kdy ta planetka dostane pořadové číslo. To je ta kvalifikace. Jakmile má planetka pořadové číslo, tak je její dráha bezpečně známa. To trvá třeba i několik roků a pak se teprve může pojmenovat. Takže pokud byste chtěli se podívat, tak na obloze je veliké množství českých nebo slovenských jmen, protože naši astronomové vynikají v tom, že objevují planetky docela hodně, takže mají tohle právo a také ho postupně využívají. Existuje stránka České astronomické společnosti, která se jmenuje Planetky z našich luhů a hájů, takže když si to vygooglujete, tak to najdete a tam se můžete podívat, že máme asi 500 českých a slovenských jmen na nebi. Je to velice trvanlivý památník, protože těžko tu planetku někdo posprejuje, a většinou se také s námi nesrazí, takže tím pádem jako je to taková bezpečná záležitost. Abychom se podívali, jak vypadá ta Vesta zblízka, tak máme celkem čerstvý snímek zásluhou americké kosmické sondy Dawn, která přiletěla k této planetce pomocí takzvaného jontového pohonu, což je nový způsob pohonu kosmických těles, který je velice efektivní, spotřebuje málo paliva, ale za to teda jako letí dlouho, takže se dá s ním manevrovat.
Takže ta sonda Dawn přiletěla k planetě Vesta, usadila se na oběžné dráze a po dobu jednoho roku ji snímala z malé výšky. Takže tohle je snímek prakticky celého povrchu Vesty. Takže takový je to prostě velký balvan, který je posetý spoustou kráterů. Některé z nich jsou veliké, ale ty největší jsou vlastně přes půl Vesty. To, že to Vesta přežila, tady ten největší kráter je prostě šílený, tak to je způsobeno tím, že je ze značné části kovová. Že? Vlastně my vidíme jádro planetky, která byla postupně otrhána různými nárazy, protože je tak stará jako sluneční soustava, tak z toho se dá právě také určitě i stáří. Ale jasně vidíte, že to tady není planeta v tom smyslu, jak jsme zvyklí na planety, je to malé těleso. Navíc velmi nepravidelného tvaru. A teď přichází něco, co už jako jistě znáte, aspoň ten konec znáte, protože ten se odehrál tady v Praze. V roce 1846 byla objevena osmá planeta sluneční soustavy. To je známý příběh. Ona byla totiž nejprve vypočítána právě z toho, co jsem říkal, že Uran, který byl objeven Herschelem a byl objeven víceméně na základě systematického prohlížení oblohy a nečekaně, on nepočítal, že existuje nějaká planeta, tak Herschel prostě měl dobré dalekohledy, pracoval ve Velké Británii, ale pocházel z Německa a Herschelův rod pochází dokonce z Moravy, protože se jmenovali Jelínkovi a potom, když se přestěhoval do Německa, tak z toho Jelínka udělali Hiršla a když se přestěhoval Herschel do Velké Británie a objevil právě Uran, tak byl povýšen do šlechtického stavu a z toho Hiršla udělal Herschela. Takže také on se jmenoval původně Wilhelm a potom anglicky William. Takže William Herschel objevil něco, co vypadalo v dalekohledu divně, bylo to jako jádro komety, byla to prostě docela velká jako mlhavá kulička, ale pak si zapsal do deníku, že to je asi něco lepšího než kometa. A skutečně to byla pravda, protože se brzy ukázalo, že je to těleso, které je za Uranem a které bylo spočítáno z poruch, které měl Uran ve své dráze, gravitačních poruch, tělesem, které právě ho ze zadu prostě z té vzdálenosti Neptunu rušilo v té klasické elipse. A tuto práci vykonal francouzský astronom Le Verrier. Pak byla velká bitva o to, zda to byl Le Verrier nebo Adams, ale dneska se zdá, že Le Verrier byl ten, který to předpověděl dobře. Ten Adams spíše tápal a bylo to takové hodně nejisté, takže z toho jeho výpočtu by nikdo nic nebyl schopen objevit. Le Verrier to udělal tak dobře, že když poslal do Berlína dvěma německým astronomům, Galle byl šéf té hvězdárny a Heinrich Darest byl jeho student, tak mu poslal 23. mu přišel dopis, jim přišel z Paříže, kde byly předpovězeny polohy toho nového tělesa na obloze. A poslal jim to proto, protože věděl, že Galle má dobré hvězdné mapy, moderní, které byly na svou dobu velmi přesné, takže to těleso navíc by tam měl snadno najít a to se stalo. Oni si vzali ty souřadnice, namířili tam dalekohledy, trvalo jim to 50 minut a po 50 minutách měli Neptun. Takže to bylo úplně úžasné a byla to velký triumf nebeské mechaniky. Nicméně potom se stalo totéž, že kde Neptun a Uran stále ještě pořád neměli ty dráhy dobře. Jo? Takže kolem roku 1900 už astronomové věděli jak na to, protože už to tady bylo jasné. Za Uranem a Neptunem musí být ještě další jedna nebo dvě planety, které zase ruší ty dráhy a z toho důvodu prostě jsou tady ty odchylky. Ty první pokusy najít tu devátou planetu, nebo dokonce devátou a desátou, se odehrávaly na Harvardově univerzitě, kde je velká observatoř, která působí jednak v Severní Americe, ale měla také stanici na jihu, v Peru, takže pozorovala jižní oblohu. Ale výsledky byly na nic, prostě ty výpočty těch poruch nebyly příliš přesné evidentně, takže v těch místech, kde se hledalo, tak nic nebylo. A potom přichází do hry vlastně filantrop, to byl člověk velice bohatý a podnikatel, ale také velký astronom amatér Percival Lowell, tady jsou jeho životní data, který si dokonce postavil ve Flagstaffu v Arizoně ve velice příznivém klimatu v roce 1906 samostatnou hvězdárnu a na té hvězdárně měl velký dalekohled, kterým hledal tu devátou planetu. Kromě toho také ovšem hledal kanály na Marsu, to je vám asi všeobecně známo. Nicméně ty neurčité předpovědi jeho polohy a také, myslím, špatná metodika toho pozorování způsobila, že Lowell neuspěl a dokonce to patrně přispělo i k jeho smrti, protože byl z toho nervózní, takže v roce 1916 umírá.
pak ta hvězdárna měla na mále, protože on ji sice odkázal jako hvězdárnu astronomům, že tam bude nadace, která bude tu hvězdárnu spravovat a živit. Ale to víte, dědicové se hlásili o svá práva, takže byla velká bitva o to, komu vlastně ta hvězdárna připadne. Ti dědicové by ji byli prodali a rozprodali to zařízení. Nakonec to vyhráli ti zastánci té nadace a v roce 1926 ta hvězdárna začala pokračovat ve své činnosti. Měla vynikajícího ředitele, to je jedno z nejvýznamnějších jmen, které je hodně zapomenuté mezi astronomy, Vesto Slipher, ten udělal spoustu důležitých věcí v astronomii. A ten pořídil nový astrograf, to znamená přístroj, který je schopen zachycovat na fotografické desky, který se používal v skleněných desek, na nich byla nalita emulze. A na těch byly potom ty obrázky, které se potom dají prosvítit z mikroskopu a dobře prohlížet negativy s velkým rozlišením. Takže ten astrograf o průměru čočky, něco přes 30 cm, tak se používal k tomu novému výzkumu. A navíc Slipher měl geniální nápad, že k tomu přijímá Samouka v roce 1929 mladého člověka, Clyda Tomboa, který byl předtím farmářský synek. Vidíte, narodil se 1926, takže tam přichází ve 23 letech. Bez jakéhokoliv formálního vzdělání, ale byl to velmi dobrý astronom amatér a hlavně to byl evidentně inteligentní chlapík, protože ten okamžitě začal vylepšovat tu metodu toho hledání a byl tak dobrý, že v noci snímal ty snímky oblohy a ve dne je stačil ještě hned proměřovat. Takže když spal, mě není dost dobře jasné, ale v každém případě brzy dospěl k úspěchu. Bylo to 18. února roku 1930, čili asi za rok potom, co nastoupil na té hvězdárně, kdy objevil těleso, které evidentně mělo tu dráhu za Neptunem, zase ta Gaussova metoda posloužila. Ty snímky byly pořízeny už v lednu toho roku, mezi 21. a 29. lednem. A oficiálně to jméno bylo potvrzeno Mezinárodní astronomickou unii 1. května téhož roku 1930. Takže to byla velká bomba, nová planeta sluneční soustavy dostala jméno Pluto jako vládce temnot. Ale Tombo sám si nebyl tak úplně jistý, že objevil to, co hledá. Protože když se vzali ty parametry té dráhy, tak se ukázalo, že Pluto jednak obíhá nikoli v té rovině jako všechny ostatní planety, které říkáme rovina ekliptiky, že obíhá hodně na šikmu, prostě vůči té rovině. A v podstatě byla klika, že zrovna v té době, kdy Tombo začal s tím pozorováním, tak procházel tu rovinu ekliptiky, ale on ji vlastně jenom prochází, jako, takže tam bývá krátkou dobu. Takže to byla ta výhoda, že se vlastně trefil tam, kde teda jako se čekalo, že ta planeta bude. Za druhé Tombovi bylo divné, že ta planeta je nesmírně slabá v dalekohledu, že byla skutečně na mezi možnosti tehdejší fotografie a čekalo se přitom, když Neptun je vidět v lepším triedru, anebo rozhodně v malém dalekohledu uvidíte snadno, tak jako, jak je možné, že Pluto, který je teda o něco dál a ne o moc, nevyhovoval tomu Titiusově Bohdeovu pravidlo, protože byl jenom o 9 astronomických jednotek za Neptunem, který asi těch 30, ten ještě tak jako hraje s tím pravidlem, ale tady tohle rozhodně ne. Takže to byla druhá věc. A za třetí, ta dráha byla hodně eliptická. Zatímco všechny dráhy ostatních planet jsou téměř kruhové, ty odchylky jsou nesmírně malé, s výjimkou snad Merkuru, tak tady ta odchylka byla značná, byla to tak jako polokometární dráha. Takže z toho důvodu Tombo nenechal to hledání a pilně tou stejnou metodou prošel celou ekliptiku. Trvalo mu to řadu let, až někdy do konce druhé světové války. Při tom hledání té lepší planety objevil 800 planetek, spoustu proměnných hvězd, nějaké hvězdokupy. Dokonce on byl první, který pozoroval to, čemu dneska říkáme kupy galaxií, čili vlastně definoval, že takové úkazy jsou, že galaxie nejsou v prostoru rovnoměrně. Objevil několik komet a dokonce objevil i první nadkupy galaxií, čili jako samo o sobě to bylo obrovské dílo, přitom bez formálních hodností, protože on sice, když objevil Pluta, tak se stal samozřejmě velmi slavný a ta hvězdárna také, tak si chtěl z toho výdělku, který si viděl, pač on přišel úplně chudý, kdy na tu hvězdánu neměl vůbec žádné prostředky, tak si chtěl z toho platu zaplatit vzdělání na univerzitě. A na té univerzitě ho nevzali a víte proč? Ten argument zněl, že by to působilo špatně na ostatní studenty, kdyby s nimi chodil do třídy někdo, kdo už objevil planetu. No právě. To je pravda. Pak teda ještě další zajímavost, že Pluto byl objeven na celé řadě jiných fotografií, které byly pořízeny dávno před tím objevem. Takže
první snímek Pluta je fakticky už z roku 1909 a poslední byl z roku 1929, ještě před tím objevem, ale to se zjistilo ex post, takže z toho je vidět, že mnoho lidí vlastně mělo smůlu, že si nevšimlo, že tam mají těleso, které se jim pohybuje. Ale pokud pořídíte jeden snímek, tak to nepoznáte, že? Musíte mít aspoň právě teda ten systém těch snímků a nesmí být moc daleko od sebe, protože jinak vám zase Pluto uteče moc daleko a už ho na tom druhém snímku nebudete mít. Takže takhle to teda jako bylo. A s tou planetou prostě byly potíže, které se vlekly. Ty potíže se značně zvýšily až relativně nedávno, v roce 1978 a znovu na Flagstaffu, ale nikoli na té hvězdárně, kterou tam, ta Lovellova hvězdárna tam stále existuje. Ale kousek vedle je teď námořní observatoř Spojených států, která se přestěhovala z Washingtonu DC, kde teda je u moře, takže tam se toho pozorování moc nedá dneska dělat. A na této námořní observatoři mají skvělý dalekohled, on je to zrcadlový dalekohled, ale je konstruován tak a spočítán opticky tak, aby mohl přesně měřit polohy a měl velice dobrou rozlišovací schopnost. A tímto dalekohledem měřil James Christie přesné polohy Pluta, protože šlo právě o to, aby se konečně vyřešila ta otázka, kdo vlastně může za ty poruchy Uranu a Neptunu. A když zkoumal ty snímky pod tím mikroskopem, tak si všiml, že ty snímky nejsou úplně kulaté. On je to pořád, Pluto není vidět jako kotouček, ale je to prostě taková jako by malá hvězdička. Ale najednou si všiml, že je vždycky trošku eliptická a že ta elipsa se jakoby otáčí vůči orientaci toho snímku, když jde z noci na noc. A pak teda jako po několika takových pokusech zjistil, že je to periodické, a že se vlastně ten Pluto otáčí kolem něčeho za něco více než 6 dnů. Ačkoliv to nerozlišil, že by to byla dvě tělesa, viděl jenom právě teda jaksi takovou tu vačku, jakoby, jo, prostě takovou tu excentrickou vačku, tak z toho správně určil, že bude, to bude měsíc. A jakmile máte měsíc, který periodu znáte, tak můžete z toho zase z Keplerova zákona spočítat, jak daleko je od toho mateřského tělesa, i když vlastně nevidíte, že jsou to dvě tělesa. No tak z toho se spočítalo, že ta tělesa jsou velice blízko, že to je vzdálenost asi 20 000 km. A hlavně, jakmile tohle zase máte, tak můžete spočítat hmotnost podle Keplerova zákona a ukázalo se, že ta tělesa dohromady mají, a teď dávejte pozor, 0,2% hmotnosti Země. Čili je to 1/5 hmotnosti našeho měsíce. Takže to byl velký úder pro celý ten obor, protože jednak se ukázalo, že takhle málo hmotné těleso, nebo ta dvě, nemohou působit žádné odchylky v dráze Uranu nebo Neptunu, to je absolutně vyloučené, to je pod míru. A jednak teda to zpochybnilo tu definici planety, protože když máte něco, co má dohromady pětinu hmotnosti našeho měsíce, tak proč náš měsíc se nejmenuje planeta, že? Takže tím pádem nastal tedy jakýsi takový posun, který ovšem byl brzděn Američany, kteří nechtěli něco dělat s Plutem jako s planetou, neboť je to jediná planeta objevená Američanem. Že? No a nejenom to. Potom, když se už vědělo, že je tam ten Charon, tak se také vědělo, že mezi lety 1979 a 99 bude Pluto na té své eliptické protáhlé dráze křižovat tu dráhu Neptunu, čili bude fakticky blíže ke Slunci než Neptun, a to znamená, že bude také blíže k Zemi a bude ho možné docela detailně pozorovat. A jakmile bylo možné rozlišit ten Charon i jaksi lepší optikou, většími dalekohledy, že je to druhé těleso, tak se objevilo, že ta rovina oběžná se bude naklápět a naklápí se tak šikovně, že při pohledu ze Země po dobu několika roků bude Charon přecházet přes kotouček Pluta a pak se bude za ním zase schovávat. Což znamená, že můžete změření změn jasnosti toho objektu, aniž byste věděli, že jsou to dvě tělesa, můžete určit všechny parametry, jako to děláme u tzv. Zákrytových dvojhvězd. To je metoda, která je známa 150 roků a která je naprosto geniální a která teda je velmi přesná. Takže to nám matka příroda velice nahrála, protože Pluto má oběžnou dobu 4000 let, takže po druhé to bude zase za 4000 let, kdyby se to nestihlo včas. Takže ještě, že to ten Christie včas objevil. Tadyhle máte Tombaugha v době, kdy objevil Pluta, tak vidíte, že u dalekohledu tady sedí tak, jak by dneska žádný astronom neseděl, tedy v saku a ve vestě, ale tehdy se takhle skutečně to dělalo, aspoň tedy oficiálně. A tady jsou ty dva snímky, které rozhodly o tom, že máme novou planetu sluneční soustavy. Tak pokud jste v první řadě, tak možná, že u té šipky tady uvidíte takovou malinkou tečičku,
A tady u té šípky uvidíte, že ta tyčička je někde úplně jinde. Tady jsou takové dvě jasné hvězdy, tady jsou stejně, takže tady vidíte, že je to teda nalevo a tady je to teda už jako prostě napravo. Že jo? Čili, a to je prosím za 6 dní, že jo? Za 6 dní to udělalo takovýhle kus. Jako, viděl jsem ty snímky v originále, byl jsem na té hvězdárně, prostě tam to nevypadá o nic lépe, než tady na, tom, na té zvětšení. Já vůbec nechápu, jak na to ten Tombo dokázal přijít, jo? Protože on tam ty šipky samozřejmě neměl. Že? No, takže ty zákryty Pluta s Charonem, ty určili všechno, co potřebujeme vědět, takže poloměr Pluta je 1150 km, náš měsíc má 1739 km, čili je menší než měsíc. A Charon, ten je poloviční, má 603 km. Že? Takže to je velký rozdíl proti normálním tělesům, čili už to bylo nazrálé, že teda by se něco s tím, s tou planetou mělo udělat. Ale zase to ještě spalo a zase ten odpor byl teda ze Spojených států. Až přišel úder ze Spojených států, a to bylo v roce 1992, kdy americký astronom Jewitt, který měl jako spolupracovnici v Vietnamku slečnu Luovou, tak na observatoři na Mauna Kea, což je skvělá observatoř ve výšce 4200 metrů nad mořem na Havajských ostrovech, objevili pomocí velkého dalekohledu po systematickém hledání, protože oni to tušili, že ta historie se bude opakovat. Tak jako Ceres nezůstal dlouho osamocen, tak tady, že Pluto také nebude osamocen, že tam budou ještě nějaká další taková tělesa. No a to se jim zdařilo, protože v roce 1992 objevili těleso, které dodnes nemá jméno, má jenom tuhle značku, že bylo objeveno v roce 1992, bylo to Kve, tak to bylo někdy na podzim, a že to bylo jedno z mnoha těles, která byla objevena ve sluneční soustavě v té době. Čili ukázalo se z dráhy, že tohle těleso, které už dneska má svoje číslo, takže tím pádem dráha je známa, tak a jak vidíte, to číslo už je dost vysoké, 150 15 760, jo? Takže to už je teda poměrně hodně těles ve sluneční soustavě, tehdy bylo tedy těch malých. Tak v tu chvíli bylo jasné, že tam budou objevena tělesa další. A to se skutečně děje, takže dneska je situace taková, že v tom transneptunském prostoru známe dneska 1200 těles, kterým říkáme transneptunské objekty, a ta vzdálenost některých z nich sahá až do 100 násobků vzdálenosti Země od Slunce. Čili vypadá to tak, že sluneční soustava má několik složek. Nejprve jsou to ty terestrické planety zemského typu, které jsou všechny s kamenným povrchem. To znamená, to je Merkur, Venuše, Země a Mars. Pak jsou čtyři obří plynné planety, které fakticky pevný povrch nemají. To je Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. A mezi tím jsou dva pásy. Jeden je mezi Marsem a Jupiterem, to je ten pás planety, který začal být objevován počátkem 19. století, a kde víme, že je spousta těles, ale jejich souhrnná hmotnost je daleko menší než hmotnost našeho měsíce. A druhý pás je ten transneptunský, který je dokonce hmotnější. Ta tělesa jsou tam větší, mnoha z nich jsou stejně velká nebo stejně hmotná jako Pluto, ale v podstatě je to pořád zase rozsypané, protože se tam už nevytvořila žádná velká hmota, která by mohla být nazvaná planetou. A to má své dynamické důvody, které souvisí s genezí sluneční soustavy. Jinými slovy, kdyby ti Američané byli co k čemu, tak budou říkat to, co jim říkám já. Prostě podívejte se, ten Tombo v předstihu 60 let před rokem 1992, tak je to dokonce 62 roku, předtím objevil první těleso nového systému sluneční soustavy, o kterém nikdo předtím neměl nejmenší tušení, a dokonce to nikdo ani neodhadoval, že tam něco takového bude. Až někdy v 50. letech 20. století byli takoví odvážní astronomové, kteří to říkali, ale neměli moc velký sluch, a najednou prostě přišel tady tento objev 1930, už to tady měli jako na zlatém podnose, a nikdo ještě stále nevěřil, že máme před sebou objev nového velkého systému sluneční soustavy, který nám vlastně říká o způsobu, jak sluneční soustava vznikla, daleko více, než kdybychom tam objevili jednu celou devátou planetu. Že? Takže místo, aby z toho měli radost, že teda ten Tombo byl v předstihu, tak z toho dělají ostudu, a to udělali tady v Praze na kongresu Astronomické unie, který jsme měli tady v kongresovém centru,
tak nakonec došlo k velké hádce a také to bylo v novinách všude, že se hádali evropští astronomové, nebo spíše astronomové ze všech kontinentů proti Američanům, kteří pořád hájili to, že Pluto musí zůstat jako planeta, protože americké děti mají nějakou říkánku a tam teda Pluto z toho by měl vypadnout a co bychom ve škole těm chodákům dětem říkali. A potom také, že americké děti mají rádi takovou figurku, to je vlastně z kreslených filmů, která se jmenuje Pluto, to je nějaký pejsek, že? A teďka pejsek, Pluto nebude planeta, já nevím, co, jak to spolu souvisí, ale prostě takhle to říkali. No tak nakonec hlasování proběhlo a drtivou většinou byl Pluto vyřazen z toho seznamu planet a stal se tělesem, kterému říkáme trpasličí planety, tak to byl takový kompromis. Takže dneska máme už těch trpasličích planet, jak vidíte, 2, 4, 5. Ceres je tady ten mezi Marsem a Jupiterem a ty ostatní jsou všechny v tom transneptunském pásu. Takže to se odehrálo přesně 24. srpna roku 2006 na závěr astronomického kongresu. Mezitím zásluhou Hubbleova teleskopu se podařilo objevit, že Pluto má těch měsíců ještě daleko víc, takže kromě toho Charonu, který je poměrně veliký, tak má titěrná tělesa Nix, Kerberos, Styx a Hydra, což zase znamená, že je tam velice spoustu zajímavých věcí, jak ta tělesa vznikla, co to vlastně znamená pro sluneční soustavu. Čili Pluto je pořád velmi plodný systém a bude ještě plodnější, protože k němu letí kosmická sonda New Horizons, která v době, kdy byla vypuštěna, tak letěla k 9. planetě, teď letí k planetě trpasličí, ale z hlediska fyzikálního je to samozřejmě daleko důležitější, že vidíme, že letí do transneptunského prostoru a že budeme zkoumat první těleso transneptunského prostoru zblízka, což je opravdu teda velký přelom. Takhle to vypadá na snímci Hubbleova teleskopu. Tady ho máte Pluto jako největší kotouček, tady je ten Charon, vidíte, že ta jsou hodně jasný a že ta tělesa se přezařují navzájem. Tady ten kříž, to je prostě to je držák toho sekundárního zrcadla, takže to není žádný astronomický jev. Tady je Nix a Hydra a tady už máte všechna ta tělesa, tady ještě, to, ještě neměla jména P5 a P4, tak to jsou ty zbývající měsíce, tadyhle Nix, jo, takže to je celý ten systém. Jsou to elipsy, ale samozřejmě tím se ta tělízka jsou dosti malá a srovnatelná, takže se navzájem velmi ruší, takže ty dráhy jsou hodně nekeplerovské a tím pádem jsou zase zajímavé pro astronomy, protože to je jako důležité pro pochopení těch odchylek. Tadyhle máte měřítko, takže toto je 80 000 km tahle úsečka, jo, takže takhle je to velký systém. No a teď přichází konečně to nejdůležitější, co se stalo už v roce 1932. V roce 1932, když už bylo objeveno více než 1000 planetek mezi Marsem a Jupiterem, tak byla objevena planetka, která dostala pořadové číslo 1862, jmenuje se Apollo. A tato planetka, jak se spočítala její dráha, tak se zjistila hrůzná věc. Že totiž ona vůbec není jenom v tom hlavním pásu planetek, že má hodně výstřednou dráhu, takže dokonce křižuje dráhu Země a Marsu a dostává se dokonce ještě přes dráhu Venuše ke Slunci. Čili je to hodně protáhlá elipsa, která přirozeně křižuje teda zemskou dráhu. Křižování zemské dráhy ještě nic neznamená, to se protínají matematické křivky. Průšvih by nastal, kdyby do toho průsečíku přišla ta tělesa najednou a ta pravděpodobnost je nesmírně malá, že by se to stalo. Že? Kromě toho ještě navíc jenom je to šikmo skloněné, takže možná, že ten křížení je mimo nás, že? Prostě s tou přesností. Ale problém je v tom, že nemůžete na to spoléhat, na to, že se ta tělesa minou z toho důvodu, že jsou právě ty gravitační poruchy, že to nejsou čisté keplerovské elipsy, časem se to mění a pak se může stát cokoliv, že? Protože ty gravitační poruchy se špatně počítají, zejména v roce 1932, kdy nebyly počítače, tak počítat to na klasických kalkulačkách, to byla příšerná práce, velmi nepřesná. Dneska je to lepší, protože ty superpočítače to dokáží udělat, i ty jemné poruchy spočítají hrubou silou, žádný Kepler, žádný Newton, ale prostě spočítají to tak, že počítají po malých kouskách a když máte ty kousky dost malé, tak to spočtete dost přesně. Takže v tomto případě se ale ukázalo, že Apollo má nenulovou pravděpodobnost, že se ze Zemí jednou srazí. A to je teda dost nebezpečné, protože takové těleso, které má rozměry desítky kilometrů, to by udělalo velkou paseku. A těchto těles dneska, a to je ta špatná zpráva, známe už více než 1000 kusů. Ne, že by všechny byly tak velké jako Apollo, ale prostě jsou nepříjemné a mohly by tady způsobit paseku. Pak se ještě rozdělují, některé mají odsluní u dráhy Země, čili jsou celé uvnitř zemské dráhy, ty jejich elipsy a jenom v tom odsluní nás mohou trefit. Jiné mají zase odsluní v přízemí Země, že jo, takže prostě jsou to
málo pravděpodobné případy, ale nejnebezpečnější jsou právě ty, které nás křižují, anebo které přicházejí zevnitř a křižují dráhu země zevnitř. Takže to je případ právě toho Apola. Ta nebezpečnost spočívá v tom, že když jsou uvnitř zemské dráhy, tak většinou se málo uhlově vzdalují od slunce a my je nemůžeme najít. Jako hledají se těžko, že jenom tehdy, když jsou právě hodně bokem od toho slunce a oni vlastně nikdy nejsou hodně bokem. Takže už asi 15 roků americká NASA udržuje tady tuto webovou... Pardon. Takže udržuje tady tuto webovou adresu, tak to si můžete třeba i zapamatovat, neo.jpl.nasa.gov a důležitý je tady to risk, to je prostě ta riziko. Takže tam vždycky na prvním místě té tabulky, která je velice pěkně udělaná graficky, tak tam vidíte planetku, která v tuto chvíli je nejnebezpečnější. Ta tabulka se obměňuje, inovuje se každý den, každých 24 hodin. A vždycky tam na tom prvním místě se objeví nějaká planetka a potom po několika týdnech nebo měsících z té první pozice vypadne, protože jak se zpřesní ta dráha, tak se ukáže, že nás teda netrefí. Ta stupnice, která vám má usnadnit to posouzení toho rizika, je desetidílná, takže začíná nulou, to znamená vyloučená strážka, a desítka znamená drtivý dopad, jako jo, že teda prostě už trefí to na jisto. Tak zatím za těch 15 roků to dopadalo tak, že myslím, že se párkrát stalo, že na počátku, když se objeví nová planetka a ty se objevují na běžícím pásu, to jsou kombajny, které to dneska objevují ve velkém, tak se objeví na druhém stupni a pak spadne na první stupeň a pak spadne na tu nulu. Dále se ještě nikdy žádná nedostala, takže zatím je to celkem dobré, ale to není pravda, že obecně statistika je zrádná věc a i nepravděpodobná událost se stát může. Čili už o tom víme a postupem doby si začíná astronomie uvědomovat svou odpovědnost za tady tento problém, protože vlády si to rozhodně neuvědomují a nikdo se k tomu nehlásí. A do této situace vstoupila Česká republika, nebo tehdy Československo, naprosto znamenitě v roce 1959. Tehdy 7. dubna proletěl nad územím Čech meteor, přesně řečeno bolid, protože to byl velice jasný meteor. Byl jasnější než měsíc v úplňku, byl téměř na půlce logaritmické stupnice jasnosti mezi měsícem a sluncem, bylo to v noci. Zdeněk Ceplecha, který založil u nás tu celoblohovou síť, jak jsem říkal, nejprve v Ondřeji a v okolí a potom se šířila po republice, tak Zdeněk Ceplecha zrovna seděl tedy doma a díval se na televizi, když to letělo, protože samozřejmě kamery běžely a ty pracovali bez lidské obsluhy. A tak pohotově vytáhl expozimetr, což už dneska skoro nikdo nemá, že jo? Dneska už máme digitální foťáky, ale tehdy ještě expozimetry byly důležitou složkou a byly teda dosti přesné, takže namířil to na tu obrazovku, změřil, kolik mu dala těch luxů, pak teda změřil teda ty luxy od toho meteoritu a tím pádem teda zjistil, jak to asi bylo, jak to bylo to těleso jasné a vyšlo mu teda minus 20. magnituda, čili hodně jasné těleso. No a tak byl skoro jistý, že teda tohle těleso by mělo být zachyceno na těch snímcích. Tehdy se vyvolávali pochopitelně až ve dne, tak to vyvolali další den a tam teda ta dráha byla perfektní. Byla na několika stanicích, takže triangulace byla možná. V podstatě to, co dělal kdysi Brandes a Benzelberg ručně, tak to oni udělali už teda jako na kalkulačkách, ale ještě pořád teda kalkulačkách na klíčku, že? A tím pádem zjistili jednak dráhu v atmosféře, jednak dráhu ve sluneční soustavě a jednak místo, kde by to těleso mělo dopadnout, protože bylo tak velice jasné a mělo také doprovodné efekty, to burácení, jako té názové vlny, kde byla naděje, že to najdou. Takže přibližně to místo dopadu vycházelo do okolí Příbramy a tak se tam jednak vypravila expedice z Ondřejova a jednak také místní obyvatelé byli informováni, že když najdou takovýhle kámen, takže je to velice důležité a že to mají ohlásit. Tak obě ty metody fungovaly, jednak se něco podařilo najít astronomům, něco se podařilo najít lidem, takže dohromady byly nalezeny 4 poměrně velké úlomky a to byl ten převrat. Je to světový unikát, světový primát. Je to jedna z priorit české astronomie, protože poprvé v historii jsme měli k dispozici to, čemu se říká meteorit s rodokmenem. Meteorit s rodokmenem je takový, kde známe, odkud přiletěl ze sluneční soustavy,
jakou měl dráhu v atmosféře a máme také směr, kde dopadl a tam na tom místě se teda nalezne čerstvě, že? To má zase tu výhodu, že některé radioaktivní izotopy, které v něm jsou, mají krátké poločasy rozpadu, když to uděláte rychle, tak zjistíte spoustu věcí o historii toho meteoritu, třeba jak dlouho letal ve sluneční soustavě osamělý, kdy asi byl vymrštěn z nějakého jiného tělesa a podobně. Tak teďka už jsem zajímavá věc, že v té době sice už se vědělo, že teda kameny nepřicházejí z nebe, protože v nebi kameny nejsou, ale že mohou přicházet ze sluneční soustavy, ale nevědělo se odkud. A teď si představte, jaká byla hypotéza, kterou vlastně vymysleli Brandes a Benzenberg, a která byla stále ještě platná, že patrně ty meteority přicházejí ze sopek na měsíci. Protože na měsíci už pochopitelně od chvíle, kdy máme dalekohledy, vidíme, že jsou tam spousty kráterů. A protože na Zemi krátery, které byly v té době známy, vesměs pocházely od sopek, tak se většinou astronomové a geologové domnívali, že na měsíci jsou prostě sopky, že jsou sice asi většinou vyhaslé, ale občas některá může soptit. A ty sopky vyhazují kameny, to tady na Zemi známe, no a protože na měsíci je malá přitažlivost, tak některé ty kameny mohou nabít unikové rychlosti a pak po nějakém složitém lítání kolem Země a měsíce, tak nakonec spadnou na Zemi. Takže tahle hypotéza fungovala ještě v polovině 20. století, protože jsem ještě to zažil, já jsem tedy chodil na gymnázium a tak už jsem jako se zajímal o ty astronomické objevy a tam všichni říkali, že na měsíci jsou sopky a že teda ty sopky jsou občas aktivní a tak dále. A pak byli někteří, kteří říkali, že to není možné, aby tam bylo tolik sopek, ale ti byli v menšině a pořád to bylo jako nerozhodně. Takže najednou tady se ukázalo velice něco důležitého, že totiž právě tento bolid, který teda měl takhle perfektní dráhu, takže přiletěl z hlavního pásu planetek mezi Marsem a Jupiterem. Tím se propojily najednou ty hypotézy o tom, jak ta malá tělesa sluneční soustavy vypadají, že jsou to kameny, že jsou to vlastně jakési slepence, které když přiletí k Zemi, tak se většinou v té atmosféře rozpadají na kusy a to je právě ten případ příbramského meteoritu. A z toho se také ukázalo to, co se celkem už dalo čekat jenom z výskytu těch velkých množství planetek, že v tom pásu planetek dochází k vzájemným srážkám mezi nimi a přitom se zřejmě drtí ty planetky, takže vznikají úlomky a těm úlomkům se snadněji unikne z toho pásu a mohou se stát těmi nebezpečnými zabijáckými planetkami pro Zemi. Takže situace je taková, že dnes jsme v roce 2014 a situace je taková, že dneska těch meteoritů s rodokmenem na celém světě bylo dosud objeveno pouze 20. Čili vidíte, že je to velmi náročná věc, abyste byli připraveni na něco, co je absolutně nečekané, co je velmi vzácné. A teď si představte, že Česká republika rozhodně nepatří mezi největší státy světa a přesto v té české síti bylo českými astronomy už objeveno těchto meteoritů 10, i když ten 10. vlastně není v české síti, protože ten byl objeven v tom Čeljabinsku, ale ondřejovští astronomové to spočítali, takže patří jim, jako ta dráha, udělali to z těch dat, která byla na internetu. Takže svým způsobem je to úžasné, že v tomto oboru od roku 1959 nikdy čeští astronomové nepřišli o prioritu toho výzkumu. Meteority s rodokmenem jsme prostě světová špička a tečka. Na celý zbytek světa připadá polovina objevů, na Českou republiku 10. Tadyhle máte doktora Ceplechu, když prohlíží pod lupou ten povrch tu kůru toho příbramského meteoritu. Tady vidíte, jak letěl, to je ta dráha svítící, čili takhle to svítilo. Tady někde mezi Třeští a Pelhřimovem, u Pelhřima to začalo, to je výšce nějak 90 km, takhle to klesalo dolů a tadyhle to skončilo. A potom ta takzvaná temná dráha, to je to nejtěžší spočítat, když už to nesvítí, kam to spadne. Že? Takže tehdy ta přesnost těch výpočtů na těch kličkách, na těch takových jednoduchých kalkulačkách byla asi 5 km, takže s touto chybou se prostě muselo hledat v terénu, který není jednoduchý, protože tam máte jednak vesnice, mohlo spadnout někomu na střechu třeba, že nebo takhle, ale většinou to také padá do vody nebo do lesa, prostě hledá se to těžko a ty 4 kusy byly teda opravdu velice dobré zboží a do dneška jsou, protože jsou uloženy v muzeu a dá se nad nimi bádat dál moderními geochemickými metodami neustále. No a teď tedy s těmi krátery na měsíci. Takže poprvé ty krátery na měsíci, že jsou to kameny z nebeské měsíční sopek, pochází od toho Brandesa a Benzenberga z roku 1803. Teprve v roce 1949
americký astronom, který byl vlastně podnikatel a tohle dělal zase jako ten Lovell prostě jako svého koníčka, jmenoval se Ralph Baldwin, tak vydává o tom monografii a ten tvrdil poprvé, že měsíční krátery mají impactní původ, že vznikají právě dopadem planetek na měsíc. Tak to byla novinka, o kterou se ještě astronomy museli dlouho hádat právě, protože byl považován za jaksi outsidera, že nebyl profesionální astronom. Takže celé desetiletí ještě ten spor probíhal vlastně až do toho případu toho příbramského meteoritu, kdy se ukázalo jasně, že to přiletělo z pásmu planetek. Ale definitivně ta Baldwinova myšlenka, že ty měsíční krátery nejsou sopečné, ale že jsou impactní, a dokonce všechny, tak ta je zásluha až projektu Apollo, amerického programu přistávání astronautů na měsíci, kdy se, jak známo, vozili ty vzorky měsíční horniny a teprve tyto vzorky definitivně ukázaly, že na měsíci ty krátery jsou skutečně impactní, vzniklé dopadem extraterestrických těles, prostě těles, která jsou mimo Zemi a mimo měsíc, a nikoliv teda, že tam prostě není známka sopečné činnosti, aspoň ne teda v těch kráterech, že je tam známka sopečné činnosti, jak dneska víme, v těch velkých mořích, ale ta sopka tam není to vulkan, je to vulkanická činnost v trochu jiném slova smyslu. Tam spadl velký meteorit, opravdu veliký, řekněme nějakých 100 nebo 200 kilometrů v průměru, a protože teda uvolnil množství energie, tak se prostě rozehřála ta hmota pod tím nárazem a stala se s ní magma, a to magma vyteklo na povrch a pak tam utuhlo, a proto je tam teda vlastně docela rovné dno toho impactního superkráteru, spíše impactní pánve. Takže najednou z toho vznikla důležitá věc. Jakmile jsme tohle věděli, tak jsme si uvědomili, že měsíc je pro nás důležité zrcadlo toho, co se děje na Zemi. Protože na Zemi sice impactní krátery v té době prakticky nebyly známy. První impactní kráter je ten kráter v Arizoně, ten je znám už od počátku, já nevím, 18. století, kdy byl popsán, ale o něm se také vůbec nevědělo, že to je impact. A to byl teprve americký astronom Shoemaker, což je docela známé jméno, hlavně proto, že objevoval také komety. Tak to byl vlastně povoláním geolog a ten velice pečlivě ve své disertační práci dokázal, že arizonský kráter je impactního původu, že je starý asi 50 000 roků a že tam teda přistálo těleso, které bylo v podstatě železoniklové, takže se nerozpadlo v atmosféře a zahučilo do toho kráteru a tím nárazem vytvořilo teda ten obrovský kráter, který má průměr přes 1 kilometr. A částečně se rozbilo a něco teda zbylo teda jaksi v tom kráteru. Takže to dlouho trvalo, než vůbec se prostě tahle myšlenka prosadila. Je to až neuvěřitelné, jak někdy jsou lidé konzervativní, ale jak říkám, ta věda je neúprostná a nakonec se přijde na tu správnou myšlenku. Jinými slovy, měsíc pro nás představuje geologické zrcadlo naší minulosti, protože na rozdíl od Země, která je aktivní, geologicky velmi aktivní, jsou tady posouvání těch kontinentálních desek, jsou tady zemětřesení, je tady vulkanická činnost, je tady eroze větru a vody, kolísání mořské hladiny. To všechno znamená, že na Zemi ten kráter, pokud tady vznikne, tak nepřežije milion let. Za milion let je úplně smazán a už tady prostě není. Jsou jenom některé případy, kdy se nějaké, teď, když už jsme teda chytřejší, tak ho najdeme při dálkovém průzkumu Země z družic, tak se uvidí obrysy některého kráteru, ale je to pořád velice těžké. Takže těch kráterů na Zemi je známo málo, snad necelých 200. Navíc máte problém s oceány, pač jak studujete mořské dno s takovou přesností, abyste tam mohli nacházet impactní krátery. Takže tohle je teda pozadu, ale ten měsíc je dobrý v tom, že to je těleso geologicky mrtvé a tím pádem tam všechno je vidět jako na dlani. A když máme dneska ty vzorky měsíční hornina, máme absolutní datování stáří jednotlivých úseků měsíčního povrchu, tak je to naprosto ideální situace, takže řekl bych, že jestli projekt Apollo něco znamenal pro vědu, tak znamenal především tohle, že astronauti sem přinesli vzorky, které byly dokumentovány, přesně změřeny, víme, odkud jsou, prostě z jednotlivých míst naprosto přesně, a to je teda bohatství, které nás bude provázet ještě velmi dlouho, protože zatím něco podobného se ani v podstatě nechystá. Že? Takže tady to absolutní kalibrování je důležité a my teď můžeme teda na Zemi zjišťovat, že nám opravdu takovéhle nebezpečí hrozilo, že tady zejména v počátku existence sluneční soustavy byla velice intenzivní impactní činnost, kdy sem dopadalo mnoho těles, asi 1000x větší frekvencí, než je to dneska, takže dneska už je to vlastně jenom takové doznívání.
Takhle vypadají krátery na Měsíci při pohledu z americké sondy, která obíhá kolem Měsíce, jmenuje se Lunar Reconnaissance Orbiter. Má zatím nejlepší rozlišení, asi 1 metr na povrchu Měsíce. Takže tady zejména vidíte, jak jsou tady ty krátery dokonce přes sebe. Tady jsou tam měsíční moře, která právě vznikla dopady vlastně největších těles na Měsíc. A to samozřejmě muselo padat i na Zemi, čili ten začátek, takzvané těžké bombardování Země, to mohlo být tady hodně divoké, ale už to máme naštěstí za sebou. Takže je to docela dobré si to uvědomit, jak nám Měsíc tady slouží jako pro geologii. A jak znovu říkám, to, co tam udělali američtí astronauti za poměrně krátkou dobu, je neuvěřitelné. Nedávno zkoušeli geologové na Zemi se stejnou intenzitou prohlídnout kus nějaké pouště v Arizoně a zjistili, že jsou daleko méně výkonní, než byli ti astronauti v těch nehormaných skafandrech. A jediné vysvětlení je, že oni tam mohli poskakovat, že jo? Protože tam je ta malá přitažlivost, takže oni rychle se přeměstňovali. Ale jak to teda dělali s tou neohrabanou technikou a museli to ještě fotit a ještě na magnetofon říkat, co tam vidí, že jo? Takže je to úžasný výkon. Takže tady máte právě jako ten způsob, jak tam nabírali, on se nemohl ani ohnout, že musel pořád stát svisle, tak měl takovou speciální lopatu, kterou to nabíral, musel to nasypat do nějakého vaku a všechno to teda očistovat, no neuvěřitelná práce. Tady vidíte detail, to právě vyfotili astronauti, jak vypadají malé krátery na Měsíci, protože tam i třeba milimetrové tělísko udělá kráter, že jo? Protože není tam ovzduší, které by to brzdilo, takže tam je to všechno teda jako v těch detailech vidět. A má to teď velký význam, protože ta sonda Lunar Reconnaissance Orbiter je schopna z té výšky fotit tam místa přistání a tak zjišťuje, že už tam ty krátery zase přibyly. Protože za 40 roků už se tam něco trefilo, takže tam vidí, když srovnali ten snímek, který pořídili astronauti zblízka, s tím dnešním snímkem z těch 50 nebo 100 kilometrové výšky, tak můžou počítat, jak četnost malých kráterů je za tu dobu, a to se týká i naší Země. Tady je ten kráter v Arizoně, takže ten průměr je asi 1200 metrů, tady jsou vidět ty valy, které jsou jasně zvednuty na ten okraj. No tak tohle způsobilo těleso, které, jak dneska vidíme, podle simulovaných výpočtů, tak mělo, v podstatě bylo z 93% železa, tak to těleso mělo průměr asi 50 metrů a dokázalo udělat více než kilometrovou díru, která v Arizoně vydrží ještě hodně dlouho, protože tam je sucho. A pak přišla další velká věc, a to je od roku 1967, a přišli na to Japonci, když na antarktické výpravě začali objevovat na tom ledu Antarktidy tmavé kameny s tou ohořelou kůrou, a to jsou meteority. V podstatě lze říct zjednodušeně, že když jdete po Antarktidě a najdete nějaký kámen, tak je z vesmíru. Prostě tam jinak je led. Že? Dokonce ten led vlastně potom ty kameny tak před sebou sune do té morény a když jdete po té moréně, tak tam to můžete rýžovat doslova. Takže dneska to vypadá tak, že největší pozemský poklad meteoritů máme z Antarktidy. Tam je už asi 30 000 úlomků, které jsou zpracovány a jsou teda v muzeích. Nevýhoda ovšem je, že nevíme přesně, odkud to přiletělo, ale víme, že to přiletělo teda z toho pásu mezi Marsem a Jupiterem, z toho hlavního pásu planetek. A podobně se teď rozšířilo v posledních desetiletích také hledání spadlých meteoritů v pouštích Afriky a Asie. Ze stejného důvodu tam je docela příznivý terén na to, abyste tam našli tmavé ohořelé meteority. Takže v Antarktidě v roce 82 byl dokonce nalezen meteorit, který přiletěl z Měsíce, čili přesně odtamtud, kde byly ty sopky, že? Ale není to ze sopky, je to sekundární meteorit. Prostě na Měsíc přiletí jiný meteorit, který tam spadne velkou rychlostí, není brzděn, vyrazí část měsíční horniny. Měsíční hornina, když má rychlost vyšší toho vyražení než kilometr za sekundu, tak se dostane na heliocentrickou dráhu a ta heliocentrická dráha ji nakonec přivede po různých klikácích až na to, že to spadne druhotně na Zemi. Čili ty meteority z Měsíce, které tady dneska máme, a už jich máme asi 150 z různých pádů, takže dohromady to kolem 50 kilo, tak ty jsou z Měsíce, takže to jsou vzorky, které můžeme pomocí vzorku kalibrace toho souboru z Apollo můžeme okalibrovat, o co jde, a víme bezpečně, že jsou z Měsíce, není o tom nejmenší pochybnosti. Takže pořád přibývají vzorky z Měsíce, ovšem nejsou tak přesně dokumentovány, protože nevíme, z které části Měsíce byly vyraženy. Takže pořád to Apollo, které celkem získalo těch, jak vidíte, 380 kg, takže má v tomto směru jako jasně navrch. A teď máme dokonce už i meteority z Marsu. My sice nemáme zatím žádné vzorky hornin z Marsu na Zemi, ale máme vzorky marsovské atmosféry. Ty byly získány pomocí
těch vozítek nebo těch pevných sond, které přistály na měsíční, na marsovském povrchu. To byly například Vikingové nebo potom teda ty Spirit a Opportunity a teď naposledy Curiosity. Takže poměrně hodně víme, jaké je izotopové složení atmosféry Marsu. A v těch meteoritech, které přiletí, tak jsou vždycky nějaké kapsičky, které jsou vlastně duté, kde je ta mateřská atmosféra toho tělesa. Že? Takže ta je uzavřená, když to opatrně teda otevřete, tak prostě zjistíte i to chemické nebo spíše radiochemické složení. A tak máme naprostou jistotu, že na Zemi máme také už vzorky z Marsu, zdarma, víceméně zdarma. Zejména právě v Antarktidě, první takový případ je z roku 83. A ten byl prokázán, že to je z měsíce, z Marsu. A potom ten nejzajímavější z Marsu zatím je tady tenhle, ten byl nalezen v Antarktidě v roce 84 a tam údajně byly nalezeny takzvané mikrofosílie, takže se začalo uvažovat o nějakém minulém životě na Marsu, ale dneska víme, že to byl omyl, že ten vzorek, nebo teda to, co vypadalo jako mikrofosílie, vzniklo při analýze elektronovým mikroskopem. Když se musí ten vzorek preparovat, tak ta preparace vede k tomu, že se vytvoří něco, co vypadá jako mikrofosílie. Čili zatím žádný život z Marsu ani fosilní nemáme. Takže jak ty meteority z Marsu, tak ty meteority z Měsíce jsou sekundární a na Marsu je to stejné, jenom ta úniková rychlost je tam vyšší, asi 5 km za sekundu, čili ta pravděpodobnost je zdánlivě menší, ale zase velice často pak to těleso po nějakém zase pobytu v kosmickém prostoru může spadnout na Zemi. Takže tohle je velice cenné zboží, vlastně jedno z nejcennějších, které získáváme, protože kdo by to byl řekl, že nám něco z Marsu přiletí samo od sebe. Tadyhle máte záběry z té Antarktidy, takže tady vidíte, jak to vypadá. Tadyhle je ten kámen, tadyhle si vidíte, že má ten výzkumník má palčáky, protože je tam zima, ale má tady počítadlo, takže tady napíše jako číslo toho vzorku, ofotí to a zebere to prostě k dalšímu výzkumu na Zemi. Tadyhle potom je vidět Antarktida, kde se to, je to rýžoviště, to jsou ty morény, tak tady takhle se to krásně hledá. Jezdí tam i amatéři, kteří pomáhají sbírat ty meteority, protože to říkám, to je to cenné zboží a přitom je to vzrušující, že můžete přispět k pokroku vědy. A tady je ten snímek z toho elektronového mikroskopu a tohle měl být tam mikrofosílie, jo, ale pak se ukázalo, že to je, co vzniklo až při té preparaci elektronovým mikroskopem. No a teď teda přišla hypotéza, kterou publikovali otec a syn Alvarezovi, otec tatínek je nositel Nobelovy ceny za fyziku a Walter je jeho syn a to je geolog. A ten geolog si všiml, že v zemské kůře na rozhraní 2. a 3. hor se nachází přebytek iridia, což je kov, který je na Zemi velice vzácný, ale za to je poměrně četný na planetkách. To už se v té době vědělo, právě protože se nacházel v těch meteoritech. A Alvarez přemýšlel o tom, proč to iridium, teda otec Alvarez přemýšlel, proč to iridium tam je hojné, když jinde je vzácné a právě propočítal, že by to nejsnáze šlo vysvětlit, že sem prostě přiletěla nějaká velká jedna planetka, protože to iridium se vyskytuje v tom rozhraní 2. a 3. hor po celém světě, všude je to teda zvýšené, takže to celosvětový problém. A tak nakonec v roce 80 publikovali odvážnou domněnku, že to, co se stalo na rozhraní 2. a 3. hor, se také ví, že tam došlo k velkému vymírání živočichů a rostlin po celé Zemi. Takže to spojili, že teda vlastně sem přiletěla velká planetka a ty následky toho dopadu způsobily to vymírání. Geologové byli silně proti. Jako ta domněnka byla velmi kritizována a geologové byli proti jakýmkoliv náhlým úkazům, které by něco na Zemi dělali. Oni měli takový tu představu kontinuálního vývoje, který je bez nějakých katastrof. Ale pak se stalo něco pozoruhodného v roce 1991, kdy při průzkumných ropných vrtech, které se konají v Mexickém zálivu pod dnem toho zálivu, byly objeveny rozdecené horniny, které byly rozdeceny tak vysokými tlaky, že žádná sopka to neumí udělat, ale za to meteorit ano. Takže nakonec byl identifikován i také pomocí seismických měření velký impaktní kráter. Jmenuje se Chicxulub podle vesnice, kde je vlastně pod ní je to centrum, takže to je na ostrově Yucatán. Ten kráter z části zasahuje do toho zálivu a z části je pod pevninou. Jeho průměr je 180 km, hloubka 10 km, z toho se dá spočítat energie, která byla potřeba k vyhloubení. 100 teratun, tak to je něco šíleného, to je asi 10 bilionů vodíkových pump velké ráže. Že jo? Takže tohle teda tam nastalo.
A protože ta časová shoda s vymíráním je čím dál tím přesnější, jako ty stupně se čím dál tím více k sobě blíží, tak z toho se soudí, že to je opravdu ta příčina. A proto je to iridium roznesené po celém světě a proto teda na celém světě došlo k tomu velkému vymírání. Takže to je věc, která ukazuje, že dinosauři, kteří jinak byli velmi dobře přizpůsobeni pozemskému prostředí podle toho Darwinova principu, tak udělali jednu fundamentální chybu, že nevyvinuli astronomii a tím pádem teda nepřišli na to, že jim hrozí tohle nebezpečí. Takže tady máte otce a syna Alvarezovi, tady máte výkres toho kráteru, jak to je teda tady ten polostrov Yucatán, tady je to centrum a tady jsou ty vnější obaly a tady jsou potom tam seismická měření, tady je to docela dobře vidět, že ten kráter skutečně je veliký a toto je teda umělecká kresba, jak to vypadalo, tady se něco takového padalo, ta vlna tsunami byla vysoká asi 4 kilometry. Tak si to zkuste představit, když to potom letí oceánem, co to pak asi dělá za paseku. Že? No a pak máme ještě jednu příhodu, která s tím trochu souvisí a to je v roce 1994 a to právě ten Shoemaker se svou manželkou a s kanadským astronomem Leavym objevili společnou už 9. kometu, oni je objevovali tedy na běžícím pásu a ta kometa byla podivná, protože to nebyla jedna kometa, ale byly to 2 tucty malých kometárních jader, které se postupně srážely s planetou Jupiter a oni je objevili asi rok předtím, takže to bylo všechno připraveno. Všechny pozemní i kosmické aparáty sledovaly tento unikátní úkaz. Dokonce i sonda Galileo, která zrovna letěla k Jupiteru, takže to bylo bezvadné. A když potom se porovnali ty výsledky pozorování s modely, které byly k dispozici už teď na velkých superpočítačích, tak se ukázalo, že to byla jádra kamenná o průměru několika set metrů, rozsypaná slapovými silami Jupitera na ty kousky a ty jednotlivé úlomky tam potom padaly, ovšem velkou rychlostí. Ta rychlost 60 km za sekundu je pekelná, že to je daleko vyšší rychlost, než jak to padá na Zemi. Na Zemi, když se něco padá 20 km za sekundu, tak už je to hodně moc. A odtud se podařilo rekonstruovat právě ten tunguský meteorit. Tunguský meteorit byl, jak známo, na Sibiři v červnu roku 1908. Způsobil velkou paseku v Tajze, patrně tam několik lidí zahynulo, ale nevíme o tom nic přímo, protože ti lidé zahynuli a nikdo tam okolí nebyl, kdo by nám tu zprávu dal. Zahynulo tam spousta lesní zvěře přirozeně a ten výbuch probíhal tak, že nejprve ty stromy v okolí výbuchu na ploše přes 2000 čtverečních kilometrů začaly hořet a pak všechny spadly na zem, byly povaleny rázovou vlnou a ta rázová vlna sfoukla ten požár. Takže takhle to tam zůstalo ležet a první výzkumy se dělaly až ve 20. letech, takže už tam ty první očití svědci ani nebyli. Že jo? Takže celkem jsme o tom málo věděli a v literatuře se potom objevila spousta naprostých bláznivých nebo blouznivých spekulací, co to je tunguský meteorit zač, protože se tam nenašel kráter. Že? Tak to bylo to, co hlavně lidi fascinovalo. Tak tady ještě něco o té kometě. Shoemaker-Levy 9, takže to vypadalo, takhle to vyfotil Hubbleův teleskop, čili to byla opravdu jako korálky navlečené na šňůrce, jednotlivá ta jádra, každá ta kometka měla svůj chvost a takhle se to pěkně letělo na ten Jupiter a takhle to tam padalo, takže pak na Jupiteru to vypadalo jak kobercové bombardování, že? Takhle prostě byly ty skvrny v atmosféře potom dopadu. A pak zase máme se sondy Galileo, máme takový krásný snímek měsíce Ganymed, což je jeden z měsíců Jupiteru, jeden z těch hlavních, Galileový měsíc. A podívejte se tady, co se tam stalo. Kdysi dávno tam něco takového, to je samozřejmě něco jiného, že to se stalo dávno, takovýhle řetíze kráteru, který tam prostě vznikl také kometou, kterou rozsepal slapovými silami Jupiter a pak teda ta jaderka spadla takhle hezky pěkně za sebou. Tadyhle máte jeden z mála snímků z toho Kulikova první expedice ve 20. letech. Takhle to tam vypadalo ještě v roce 1922. Takže Leonid Kulik byl ten, který vlastně udělal tu první práci. Ty stromy byly vějřovitě pokácené, takže bylo možné určit místo epicentra a ta plocha byla takhle veliká. Bylo to ve dne, přiletěl ten tunguský meteorit, takže hodně lidí ho vidělo na velkou vzdálenost. A líčili to tak, že to bylo jako druhé pohyblivé slunce, tak jasné jako slunce normální, které se pak zastavilo. Strašlivá teplota, někteří lidé dokonce na nich splál oděv.
takže se museli válet po zemi, aby teda to uhasili, ale nikdo nezahynul. A teprve se zpožděním a dost velkým zpožděním přišla ta rázová vlna a to potom s nimi házela, takže někdo byl třeba odhozen na nějaký strom, nebo teda prostě byly to teda dost jako drastické scény, ale už teda žádný další člověk nezahynul. Takže to chvění země bylo takové, že strojvůdce na Transsibirské magistrále zastavil vlak ve vzdálenosti několika set kilometrů, pak se mu takhle třepaly koleje před kolejnice před ním. A pak byly v celé Evropě, zejména nad Atlantikem, byly vidět světlé noci, kdy bylo možné číst noviny v noci, protože ten drobný prach, který se rozptýlil, tak odrážel sluneční světlo v létě, kdy teda jako je slunce poměrně blízko pod obzorem, takže to takhle dopadlo. Takže takové byla pochopitelně seismicita známá, taková vlna oběhla země kouli více než dvakrát a podobně. Takže teď přišel ten rok 1996, kdy už máme ty zkušenosti s tou kometou na tom Jupiteru. Takže když se to přepočítalo na ten tunguský meteorit, tak se dalo spočítat, že měl průměr asi 45 metrů. Bylo to teda kamenné těleso, rychlost vstupu do atmosféry byla asi 15 km za sekundu a vybuchl 6 km nad terénem prostě proto, že ten odpor ovzduší ho ničí už jenom tím, že on letí hypersonicky, takže se drtí na té čelní straně, tím se zvětšuje jeho plocha odporová, tím se ještě více zpomaluje a nakonec se zastaví a ta obrovská kinetická energie se musí zmařit v podobě té světelné vlny, která je okamžitá rychlosti světla, tedy tepelná vlna. A potom je to také ta rázová vlna, která už jim přijde ze zpoždění, protože ta je o něco rychlejší než zvuk, jenomže, takže ta je poměrně pomalá. Takže proto teda ty dva úkazy, nejprve je to ten požár a potom teda sfouknutí a padání do terénu. No takže konečně v roce 1995 se začalo s tím, že hvězdáři staví robotické dalekohledy, které pracují automaticky. Jsou to vždycky komory, které mají velké zorné pole, tak jako ty ondřejovské komory mají. Ale tím, že se dneska všechno dělá digitálně, tak musíme počítat s velkými datovými toky, takže ten software je velice náročný a musí to být software, který ještě je schopen registrovat pohybující se objekty na hvězdném pozadí. Čili už žádný tombol, který to prohlíží v mikroskopu, ale prostě automatika, která to umí samo. A první úspěch se dostavil v roce 2008, kde byla 6. října objevena tímto robotickým systémem právě v Arizoně, to je kousek od toho Flagstaffu, nahoře Lemon, byla objevena při přehlídce, která se jmenuje Catalina, to je zrcadlo o průměru 1,5 metru. Bylo objeveno těleso, které bylo v té chvíli asi 500 000 km od Země, čili bylo dál než je měsíc od Země. Mělo podle jasnosti rozměr asi 5 metrů, čili to bylo tělísko v podstatě nepatrné, to byl vlastně větší šutr. A za 4 hodiny byla známa dráha, právě zase z té automatiky, takže se už vědělo, že to těleso se do Země trefí. Takže to byl první případ, kdy jsme měli v přímém přenosu, jsme viděli těleso, které nás teda trefí. Dokonce se spočítalo, kde to bude, že to bude Severní Súdán. Takže 16 hodin před dopadem na Severní Súdán bylo tohle známo. Nebylo potřeba vydat žádné varování, protože se vědělo, že takhle malé těleso neproletí atmosférou, že zahyne v atmosféře vysoko. Jeho rychlost byla totiž asi 12 km za sekundu. Pak to pozorovali jednak z letadla, jednak také umělé družice Země. Ten výbuch byl ve výšce 37 km nad Zemí, ale ten záblesk byl jasnější než měsíc v úplňku. Takže snímky z družice Meteosat zpracovali zase naši astronomové a tohle teda zjistili. A na základě toho se potom podařilo americko-sudánské expedici někdy koncem toho roku nalézt v poušti, protože to bylo nad pouští, asi 600 drobných úlomků tady tohoto meteoritu. Celkem pozbírali asi 11 kilo, ale to samostatné těleso mělo teda pochopitelně hmotnost několika tun. Takže se dalo spočítat zase z těch radioaktivních izotopů, že tady toto tělísko bylo samostatným úlomkem v kosmickém prostoru po dobu kratší než 20 milionů roků. A že pochází z pásmu planetek, bylo odštípnuto z nějaké větší planetky, když se právě ona zase s něčím srazila. Takže tím pádem vidíme, že jestliže taková tělesa přicházejí z toho pásma planetek, tak je ty roboty najdou, dokonce i takhle titěrná tělesa. A tady v tomto případě jsme měli 16 hodin na to, abychom mohli, kdyby bylo potřeba, to místo evakuovat, takže lidé by se už zachránili, i když teda pochopitelně třeba ty budovy by dostaly nějaký náraz, ale od 5-metrového tělesa ani ty rázové vlny, ani ta tepelná vlna z téhle výšky nemůže nic znamenat. Takže to byl takový docela dobrý příklad, že už něco umíme. Tady máte detailní záběr, jak to vypadalo. Čili
tadyhle bylo to místo, kde... Se musím podívat, jestli kde to tady je. Jo, tady bylo to místo, kde to vybuchlo. Tohle je Egypt, tady je Sudán, tady je Rudé moře. To je ta výška těch asi 37 kilometrů nad zemí. Takhle vypadaly ty stopy toho rozpadu, to znamená, tady už svítilo slunko, takže ty jednotlivé drobné částičky byly rozptylovaly sluneční světlo, tady na zemi ještě, na Sudánu ještě tma. Tadyhle potom je ta rojnice, jak teda hledali v té poušti, tak ty tmavé kameny, tak to se hledá tady na takovém písku docela dobře. A tady jsou ty kamínky, které našli. Tak těchto kamínků našli 600. No a teď přichází ten loňský rok, ten začíná předloni. Tak předloni to bylo tak, že koncem února roku 2012 jiný robotický teleskop, který pracuje na Malorce tady v Evropě, objevil miniplanetku, která dostala jméno DA14 v tom roce 2012, která podle výpočtu má průměr 45 metrů, hmotnost 40 000 tun. A velice brzy se zjistilo, že tato planetka se znovu za rok zhruba přiblíží k Zemi a bude to 15. února loňského roku. Čili ještě to není vlastně ani rok. A přitom ta minimální vzdálenost, že bude 27 000 km od povrchu Země. To je hodně blízko, protože geostacionární družice, které nám třeba přinášejí satelitní signál pro televizi, tak ty jsou 36 000 km od Země, čili to letělo pod nimi. A ten průlet se skutečně uskutečnil přesně podle toho výpočtu, který byl vlastně starý už téměř rok. To těleso mělo rozměry 40 metrů krát 20 metrů, to se zjistilo radarem, protože když je to takhle blízko, tak se dá změřit radarem. Perioda tím, že se ovlivnila zemskou gravitací ta planetka, tak se zkrátila z původní hodnoty 366 dnů, což bylo nebezpečné, protože ona vlastně pořád měla stejnou oběžnou dobu jako Země, takže se často setkávala se Zemí, tak se zkrátila na 317 dnů a hlavně ta elipsa se teď už celá skoro nachází uvnitř dráhy Země, takže pravděpodobně, že by nás to někdy trefilo, je už nepatrná. Kdyby nás to trefilo, tak by to byl druhý tunguský meteorit, protože 45 metrů to je právě ten rozměr. Pak máme jinou planetku, která dost dlouho strašila, a to vypadalo hodně nebezpečně. Jmenuje se Apophis, byla objevena v roce 2004 a byla objevena také v Arizoně zase nějakým automatem. A to je planetka dosti vzácného typu, jmenuje se Aten, takže skoro celá dráha je uvnitř Země, ale v odsluní je právě dál než Země a má průměr hrozivý, více než 300 metrů. Takže to, kdyby nás trefilo, tak to už by bylo hodně zlé. A teď se ukazovalo z těch prvních výpočtů, že právě nás to může trefit ne dvakrát, buď v roce 2029, anebo v roce 2036, pokaždé by to bylo v pátek 13. A až loni v lednu, čili právě před rokem, byla zase u Země, takže se jí podařilo zaznamenat také radarem a ten radar je přesnější než optická pozorování, takže od té chvíle víme, že nás to ani v jednom případě netrefí. Takže dobrá zpráva, můžete si poznamenat, že rok 2029 ani 2036 nebude konec světa. Tato miniplanetka se tedy vracela loni, že jo, podle té předpovědi, a my máme, fyzikální ústav má spolupráci na mezinárodní observatoři Piera Ogera v Argentině, která se zabývá výzkumem kosmického záření, ale my jsme si tam postavili malý robotický dalekohled, který ovládáme tady z Prahy, nebo teda prostě každý, kdo má přístupová data, tak to může ovládat třeba také z jiného místa. A naši kolegové jenom tak jako spíše z cvičných důvodů naprogramovali ten dalekohled tak, aby se díval tím směrem, odkud ta planetka DA14 poletí k Zemi. Ona totiž shodou okolností měla přiletět od jihu a my jsme tam na jihu, my jsme na 35. stupni jižní šířky, takže jsme měli jakousi výhodu a také ta zeměpisná poloha v zeměpisné délce je výhodná, protože my jsme víc na západ než Afrika, která je na jihu, a jsme blíž na západ než Spojené státy nebo Severní Amerika, protože ta Jižní Amerika je vystrčená víc jako blíž k té Africe. Takže naši mládenci to naprogramovali a podařilo se to, že to je první snímek na světě, který jsme měli vůbec při tomhle návratu. Takže tady máte tu planetku, to je ta DA14, tadyhle je pěkná tečka, protože ten dalekohled ještě navíc musel sledovat jí, ona letěla velice rychle. A tím pádem hvězdy jsou tady protažené, protože za tu dobu se posunuly, takže ta pozice je absolutně výborná, protože bezpečně potvrdila teda to, co jsem tady už říkal, že nás to mine. Ale ten snímek je teda historický, protože jako byl to teda ten první vstřícný snímek, potom pochopitelně, když letěla na sever, tak to snímkala celá řada dalších observatoří.
No ale to, co bylo největší překvapení, že ten týden dříve, než přiletělo tady to očekávané těleso, tak přišlo to neočekávané. Asi o 16 hodin před tím DA-14 se rozzářil superbolit nad Čeljabinskem, a to jistě znáte z médií, že to teda bylo opravdu velké těleso. Letělo od jihovýchod na severozápad, startovalo tedy, jak si vstoupil do zemské atmosféry nad Mongolskem, začalo svítit ve výšce 95 km, přeletělo Kazachstán a pak letělo do Ruska. A ten výpočet byl proveden tady tou skupinou ondřejovských astronomů pod vedením doktora Borovičky a doktora Spurného, kteří tady jsou následovníky doktora Ceplechy a kteří to teda znamenitě zlepšili tu původní metodu, takže dneska to počítají s velkou přesností. A tady měli k dispozici velmi nepřesná data. Ta data byla v podstatě ta, která byla na internetu, to znamená, viděli jste tam nějaké obrázky amatérské, jak teda to letí, nebo jak teda byl snímek statický, a na tom snímku třeba byl kus Čeljabinsku nebo kus nějakého terénu, tak oni si museli dohledat, odkud vlastně to ty kamery snímkovaly. Pak si museli pomocí svítilen, tady těch stožárů pro svítilny, které zjistili, jak jsou vysoké v metrech, tak prostě si mohli okalibrovat teda ty rozměry. A tímto způsobem během jediného týdne potom dopadu už měli dráhu, takže ta dráha je tadyhle teda docela dobře popsaná. Rychlost vstupu 19 km za sekundu do atmosféry, průměr 19 metrů, svítil od těch 95 km do 15 a ta dráha byla šikmá, takže byla hodně dlouhá, ta svítící dráha přes 270 km a ten úhel k obzoru byl dosti ostrý, to znamená 16 stupňů, čili to letělo téměř vodorovně a to bylo štěstí pro Čeljabinsk, kdyby to bylo prudčejší, tak by to bylo daleko horší. A teď teda to brzdění bylo z těch 19 na 3 km, čili z 50 machů, to bylo při tom vstupu, na 10 machů, čili pořád vysoce supersonické rychlosti, pro které nemáme srovnání, protože nejlepší, co dokážeme, že jsou rakety, které teda letí ze země ven, ale když to sem padá, tak to padá vlastně dost pomalu všechno, takže je to daleko rychlejší, než co můžeme napodobit nějakými pokusy. A to zbrzdění pochopitelně vede k tomu, že se uvolní velké množství energie postupně a potom v takových těch splanutích. Ta hmotnost při vstupu do atmosféry byla toho kamene asi 12 000 tun. Hustota je jako kamena, 3,3násobné hustoty vody. A k těm explozím došlo několikrát po sobě, 41 km, 32 km, 21 km a 15 km nad zemí. Takže od toho se odvojí vždycky tepelná vlna, která šla dost velké výšky, takže relativně nikoho neohrozila, jenom cítili lidé takový zážeh na obličeji nebo na odkryté pokožce, ale nikoho to ani nespálilo nebo nepopálilo. A potom teda přichází ta ničivá rázová vlna, která měla zpoždění průměrně 88 sekund. Čili kdyby člověk věděl, že je to meteorit, tak by měl dost času na to se schovat, že jo? Protože instinktivně pochopitelně každý běžel k oknu se podívat, co se to tam děje, a pak teda to roztříštěné sklo nadělalo tu neplechu, tam bylo asi 15 zraněných. Nikdo sice neměl nějaké těžké zranění, ale to více nepříjemné to bylo. A protože Slunce má v astronomických jako jednotkách má jasnost necelou minus 27. magnitudu a ta stupnice je logaritmická, tak tenhle záblesk byl jasnější než Slunce. Minus 28. magnituda. Výhoda je prostě v tom, že je tolik dat, že se z toho nepřesného souboru dá potom určit dosti přesně, co se vlastně dělo. Je to vlastně nejlépe zdokumentovaný průlet bolidu zemskou atmosférou, navíc to bylo ve dne, takže tím pádem byla spousta lidí venku a těch dat je prostě nadbytek, takže to je na tomto úžasné a proto se dá zpětně také tím vysvětlit dobře ten tunguský meteorit. Takže ta energie toho výbuchu je asi 550 kilotun, což je 30 hirošimských atomových pum. Je to ten nebezpečný typ Apollo, o kterém jsem tady hovořil, že první planetka toho typu je známa od roku 1932. Takže ta dráha ve sluneční soustavě, to taky všechno ti mládenci spočítali. Začalo to, že ještě 6 týdnů před tou srážkou se Zemí byla ta planetka u Venuše, od Sluní má za Marsem, a ten směr byl menší než 20 stupňů od směru na Slunce, čili proto nemohl žádný astronomický přístroj zabrat včas, aby to objevil, protože nemůžete pozorovat v okolí Slunce z důvodu zničení jednak těch citlivých čidel, ale hlavně byste nic nevěděli, že? Protože když to letí od Slunce, tak je osvětlená opačná strana té planetky, než která je míří k Zemi, a ta strana mířící k Zemi je temná, čili je to jako měsíc prakticky v novu, že? Čili to není vidět. Takže z toho důvodu to přišlo jako překvapení. Někteří lidé si mysleli, že to souviselo s tou DA-14, ale letělo to kolmo na ní, takže to jako v žádném případě. No a ty záběry jsou divu krásné, tak to jste asi viděli.
to je z internetu, takhle to vypadalo, že v tom maximu jasnosti tady právě jsou ty tyče, podle kterých měřili kluci, jak je to vlastně veliké, jak je to daleko. Tady vidět ta kouřová stopa krásně, ta je hodně, tam obsahuje i vodní páru, protože vždycky tam je ten meteorit je namrzlý, že když je jako mezi planetárním prostoru, tam je děsná zima, takže on je vlastně pokrytý jinovatkou. Pak teda spočítali, že ten největší kus, který by se zachoval celiství, že ta jeho temná dráha míří do jezera Čerbakul, tady je ta díra v tom zamrzlém jezeře. A tadyhle tahle kresba je samozřejmě, to je americký fotbal, tady to hřiště, že? Takže je trošku jiný než evropský. Ale podstatné je, o jaká tělesa si tady jde. Čili ten Čeliabinsk, to je tady ten menší kus. A ta DA14, tu, kterou jsme vyfotili tam jako tu malinkou tečku, tak ta je takhle veliká proti tomu. Čili toto je v podstatě tunguský meteorit. Takhle vypadal tunguský meteorit. A tohle je teda to, co přiletělo. Takže z tohoto hlediska to dopadlo vlastně docela dobře, protože jsme získali cenná data, která nám umožnila uzavřít tu teorii celého toho problému. A máme teďka poměrně jasnou představu, co se děje při těch hypersonických rychlostech. A že vlastně největší nebezpečí pochází od těch rázových vln, nikoli od toho, že by vám to spadlo na hlavu. Že jo? Prostě ten, jako ta díra v tom ledu, že byste zrovna stáli tady, ale když budete stát už tadyhle, tak se vám nic nestane, že? To už to letí podzvukově, už to žádnou rázovou vlnu nedělá, takže to už je bezpečné. No a nakonec skutečně se nedávno podařilo na základě tady těch ondřejovských výpočtů vyzdvihnout ten hlavní kámen, takže to je ta slavnostní příležitost. Stalo se to 16. října loňského roku, tadyhle ho máte. Velká sláva, ale naši astronomové spočítali taky zpátky tu dráhu do sluneční soustavy a tak z toho víme už, která planetka se ulomila. Je to tahle planetka, která má tohle pořadové číslo, čili známe, byla objevena v roce 1999 a jistě v tom roce nikdo netušil, že úlomek už míří na nás. Takže z toho, co teď vidíme, tak máme docela bezvadná data, máme dobrou teorii, takže všechno vypadá dosti nadějně. A poprvé jsme získali údaje o tělese, která jsou větší než 10 metrů, o kterých jsme zatím neměli žádnou představu, kromě toho tunguského meteoritu, to je jako historie, ale ty údaje byly velice kusé. Takže můžeme říci, že tělesa o hmotnosti Čeliabinsku se s námi srážejí se Zemí přibližně jednou za století a Tunguska nebo ta DA14, což jsou v podstatě ekvivalentní tělesa, asi třikrát za 1000 roků. Čili to je statistika. Samozřejmě statistika je jenom statistika. Může to být, že dvakrát přiletí dva po sobě a potom teda za 200 nebo 500 let nepřiletí nic. Ta současná technika je schopna nalézt ovšem jenom 1% těchto těles předstihu. Ty důvody jsou, že ta tělesa jsou fakticky příliš malá pro dnešní výzkum, ale ty robotické teleskopy přesto jsou nesmírně důležité, protože postupně už jsou po celém světě. Je pravda, že na jižní polokouli je jich málo, takže z tohoto hlediska ten náš robot, ten, který se jmenuje FRAM, je tam docela teďka cenný. A jediný problém je s těmi malými tělesy, která jdou od slunce, protože tam nemáme zatím šanci. Radar je pozdě, ten to zjistí příliš pozdě, ten nemá velký dosah, protože tam je velký rozptyl, takže tam je ta předpověď sice přesná, ale jenom na malou vzdálenost. Takže v podstatě ta místa dopadu by se dala u většiny těles předpovědět a dalo by se to evakuovat, i když samozřejmě ty materiální škody by zůstaly nezměněné. Existuje americká společnost, která je teď už mezinárodní, to má velice legrační jméno, jmenuje se B612 a to je v podstatě podle Xi Perryho, pokud jste četli Malého prince, tak tam Malý princ má jako je na jedné planetce, která se jmenuje B612 a tu planetku ze Země objevil turecký astronom a protože na mezinárodním kongresu referoval o svém objevu v tureckém národním kroji, tak mu to nikdo nevěřil. Takže potom na dalším kongresu referoval už oblečený jako v saku, takže pak mu to teprve uvěřili. A taková planetka ve skutečnosti neexistuje, že nebo neexistovala, ale mě to bylo velice líto, tak jsem si říkal, mám rád Malého prince, mám rád Xi Perryho, tak jsem použil našich kolegů, kteří objevili planetky a přesvědčil jsem je, že by bylo dobré nechat pojmenovat planetku P612, aby to teda bylo doopravdy s tím Xi Perrym. Narazili jsme na problém, že podle nomenklaturních pravidel nemohou být tam číslice v tom názvu, protože ty jsou právě v tom číselném názvu, té pořadovém čísle té planetky, takže tam musí být jenom písmena. Tak jsme to přeložili do francouzštiny a to zase bylo moc dlouhé, tak jsme to museli zkrátit, takže ta planetka se francouzsky jmenuje B612, takže to vyjde, pak je to krátké. Takže planetka B612 už existuje a teda ta společnost B612, to je společnost, kterou založili někteří američtí astronauti, kteří si uvědomují tady tohle nebezpečí a vidí, že ty vlády jsou takové jako nepříliš aktivní.
takže chtějí získat sponzory a peníze na to, aby v roce 2018 byla vypuštěna specializovaná družice zvaná Sentinel jako hlídka, která by letěla na dráhu, jakou má Venuše, čili by byla na té oběžné dráze, na té elipse, kde je Venuše, samozřejmě dál od Venuše. A ta by snímkovala ten prostor mezi Venuší a Zemí, to je pro ní odvrácené od Slunce, takže ona by viděla ty planetky, které křižují tu dráhu mezi Zemí a Venušem ze správného směru, viděli by to osvětlené od Slunce. A navíc teda infračervená družice má tu výhodu, že ona vidí tu planetku i na té temné straně, protože i ta temná strana je teplá a teplejší než okolní prostor a tím pádem infračervené záření z toho vychází. Takže tím cílem je objevit právě ty planetky, které křižují dráhu Venuše a křižují dráhu Země a jsou potenciálně nedostupné těmi klasickými metodami ze Země. Tak kdyby se tohle podařilo, tak to by myslím byl velký pokrok. Technicky je to naprosto schůdné, jde v podstatě jenom o to získat na to peníze. Pak je teda možnost aktivní obrany. Když se najdou tou infračervenou přehlídkou, ať už u Země nebo u Venuše, ty těžké váhy, opravdu ty třeba 300 metrové nebo kilometrové, tak ty by mohly ohrozit civilizaci anebo dokonce i život na Zemi. Ale už máme dnes, a to zase zásluhou astronautů, poměrně nadějné návrhy na odklon. Odklon je velice populární slovo u nás, ale tady to znamená něco jiného. Tady to znamená, že nemůžeme tu planetku rozbít, protože když ji rozbijete, tak to těžiště poletí dál a místo jedného kusu vám spadne na hlavu ten déšť, takže tím si moc nepomůžete. Takže odklonění je nejsnažší, když to uděláte v tom nejvzdálnějším bodě eliptické dráhy, čili v odsluní. Takže dostat se k odsluní, nemusí tam letět lidi, jako v těch filmech, to by se dal udělat robotem, tedy v podstatě raketou, která by tam přiletěla, usadila by se na oběžné dráze kolem planetky, to už dneska umíme, to je technicky zvládnutý manévr, a potom by čas od času vysílala krátké raketové, pomocí raketových motorů těch trysek impulzy, které by tu sondu pomlinku posouvali jedním směrem a ona by svou gravitací tahla za sebou i tu planetku. Čili nemusí tam mít ani žádné lano nebo nějaký řetěz, ale prostě udělá se to gravitací a můžete dělat poměrně malé impulzy, ale musíte je dělat ve správném rytmu. Takže nepotřebujete na to ani moc paliva a prostě stačí odtahnout tu planetku o několik málo metrů, jenom to prostě v tom odsluní a ono se to v tom přísluní potom projeví tím, že nás to bezpečně mine. Samozřejmě je také možné použít práškovací raket, to znamená posypat to z části temným práškem nebo naopak velmi světlým alobalem, zakrýt kus toho povrchu. Tím zase dostanete různé vyzařovací poměry pro tu planetku, která ovšem rotuje, takže to je dost složité to vypočítat. Tak to by taky šlo, možná by to bylo levnější, ale zase je to víc riskantní. Ale tady ten takzvaný gravitační traktor, to vypadá velmi nadějně. Takže je klidně možné, že tato technologie bude určitě během tohoto století zralá. A tak jsme možná jedna z posledních generací, která ještě musíme spolehat na tu kliku, že se nám nic nestane, když to teda není úplně jednoduché, protože ten poslední velký pád byl před těmi 65 miliony let, ten Chicxulub, a průměrný interval mezi těmi pády je 50 milionů let. Pak ještě možnost pomocí Supermanu aktivní obrany prostě odvrátit tu planetku kniplem, že jo, prostě to, jako to taky jde. Dokonce nad tím Čeliabinskem se to pravděpodobně stalo, protože jak více to přeletělo Čeliabinské. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme panu doktoru Grigarovi za úžasnou přednášku. Trochu se protáhla, takže diskuse bude asi kratší. Připravte si eventuálně dotazy, ale velmi stručné, nikoli žádné koreferáty. Jinak naše přednášky jsou vždycky zajímavé, i když třeba ne tolik, takže přijďte k třetí středu v měsíci. Příští přednáška pan docent Vinař o placebo efektu. Až budete odcházet, podívejte se na naši literaturu nebo hoďte nějakou minci do pokladničky, tím nám jedně prospějete. Takže, kdo se hlásí, tam už vidím. Děkuji. Já bych se teda opýtala, keď teda sa ukázalo, že Pluto nemohlo spôsobiť zmeny dráhy Neptúna a Uránu, tak ako sú tieto zmeny vysvetlené?
To je velice dobrá otázka a je dobře, že jste ji položila. Ten problém se nakonec ukázal být úplně jinak, než zase teda jako ta věda někdy prostě tápe. Ukázalo se, že v těch klasických pozorováních, právě z toho důvodu, že, jak jsem říkal, ten problém je fakticky problém mnoha těles a vy tady máte přesnou teorii jenom pro dvě tělesa, že? Takže tam vzniká jakási nejistota a ta nejistota se projevila v tím, že byla špatně určená hmotnost Uranu a špatně určená hmotnost Neptunu. Takže to jsou ty důvody, proč vlastně oni lítají jináč, než teda jako vypadalo, že to bude. Čili tady ta hypotéza, která fungovala pro Neptun, že teda prostě Uran měl odchylky a ty odchylky dali Neptun a dali je, jak jste věděli, velice přesvědčivě, protože říkám, za 50 minut to najít, to je opravdu obdivuhodný výkon, tak tadyhle dál už to nešlo právě proto, že vlastně byly chyby na třech stranách, že prostě Uran byl špatně, Neptun byl špatně a ta hypotéza byla teda také špatně, že? Takže všechno to bylo špatně, ale takhle ta věda postupuje, ona říkám, nepostupuje lineárně, ale jsou to takové zákruty, někdy se musí vrátit, ale postupně je to spíš takový buldozer, který neustále pracuje na tom, aby teda ty své rozpory řešil racionálním způsobem. Trvá to někdy dlouho, někdy to je rychle, takže myslím, že je to docela dobrá ukázka vědecké metody. Celá tady ten příběh jako od toho, kdy se myslel, že jsou to padající hvězdy až dneska, tak to je přece fascinující věc. Tak další dotazy. Já bych se jenom zeptal, ta hypotéza, že meteority teda přilítají jako sopeční kameny z měsíce, jak je možný, že vydržela tak dlouho, Když i tady nějak zaznělo, že teda úniková rychlost z měsíce je asi trojnásobek rychlosti zvuku, tak já teda nevím, ale zdá se mi, že ze sopky ty kameny takhle rychle nelítají. No právě, ono se tohle všechno pořádně nevědělo. To dneska víme, jako nám to připadá, že je to učebnicová poučka, která je starobylá, ale protože jsem to sám zažil, tak vím, že ještě když jsem vyšel z vysoké školy, tak u nás vyšla knížka Josefa Sadila o měsíci, což byl náš nejlepší selenograf, kterého jsme měli. A tam prostě velice obsáhle tam píše o tom, že teda na měsíci jsou sopky. Protože to, a myslím, že dost v tom taky sehráli roli geologové. Protože geologové tehdy vůbec nechápali, že jakože sluneční soustava je také geologie. Protože to jsou pevná tělesa s pevným povrchem. Nevědělo se, vždyť ještě v té době se nevědělo pořádně ani o deskové tektonice. Sice je pravda, že to Wegener publikoval v roce 1912, ale nikdo mu nevěřil. Teprve až když prostě se začaly měřit kontinenty a zjistilo se, že opravdu plují, a to se zjistilo, až když byly dost přesný astronomický, ty přístroje astronomické, že to dokázali změřit, že skutečně vyšlo, že ten kontinent se vzdaluje rychlosti několika milimetrů za rok od toho druhého, nebo že hory stoupají, to se ví celkem všechno nedávno. Jako vždycky si vzpomenu na výrok holandského fyzika, Kamerlinga Onnese, který když objevil supravodivost helia, tak říkal tuhle větu, on to říkal holandsky, ale v českém překladu to se dá říct také docela veršovaně, prostřednictvím měření dospíváme k vědění. Prostě když máte přesnější měření, tak objevujete efekty, které jste předtím neviděli. A to v té vědě platí obecně, to není záležitost astronomie. Prostě jakmile máte nějaký instrument, jakýkoliv, třeba v biologii, v chemii, v geologii, který je o řád přesnější než dosavadní špička, tak máte téměř jistotu, že objevíte nové efekty. Dobrý den. Ve knize pana Sechária Sičína je zmínka o nějakém tělese Nibiru, který prý, já nevím, za kolik tisíc let má proletět vždycky s naší soustavou a zase odletět a já nevím, asi 3000 let. Ví se o tom něco podrobného? No, ví se o tom podrobně, že je to nesmysl, protože kdyby to takhle bylo a ona by měla teď v dlouhé době přiletět, tak už by byla vidět. Za druhé, my máme dneska Voyagery a pionýry, kteří letěli jako sondy, letěli velice daleko a Voyagery ještě stále vysílají, které by zachytili gravitační poruchy od té Nibiru, kdyby to bylo tak velké těleso, jak ten, jak on se jmenuje, Sichin, nebo
nějak takový, no prostě je to blázen, že jo. Takže v každém případě je to neuvěřitelný nesmysl a je jenom vidět, že neumí nebeskou mechaniku a neumí teda, vlastně neví nic o soudové astronomii a o těch možnostech. To těleso by prostě bylo jednak odhaleno z gravitačního působení a jednak by bylo už vidět, protože ono zase, když si vezmete, tak ono podle těch Keplerových zákonů to těleso nemůže přiletět hned, ono musí prostě nějakou dobu po té elipse jít poměrně pomalu a tudíž by bylo dost času, aby tady ty robotické systémy. Rozumíte, ty robotické systémy dneska jsou schopné odhalit těleso, které je 20. hvězdné velikosti a pohybuje se. Tak takhle bylo objeven třeba to TC3, jo, prostě to bylo 20. magnituda, tak takové těleso neunikne robotům a tady by bylo dost času, protože ta Nibiru by se sem přibližovala mnoho století, jo, prostě to jako je těleso, které by se velmi pomalu pohybovalo, to by se krásně našlo. Čili ani gravitace to neukazuje, protože zase, to jsem zapomněl říci, ty Voyagery můžeme měřit velice přesně jejich polohy i jejich zrychlení, protože máme rádiové signály. Jakmile máte rádiové signály, ty jsou daleko přesnější než optická pozorování, čili tam by se bezpečně našlo, že některý z těch Voyagerů, navíc oni letí každý jiným směrem, tak aspoň jeden z nich už by byl v gravitačním poli té Nibiru a už by měl odchylku. Nemá, že ho prostě lítá pořád jenom podle toho, co dělá sluníčko. Takže zapomeňte na tyhle hlouposti, je to opravdu teda jako, to je ukázka pavědy, kdyby ten chlapík působil na území České republiky, tak už si svízl aspoň jeden bronzový balvan. Tak pan profesor Kutílek. Mám drobnou poznámku, která vyústí v dotaz. Impact velkých asteroidů nebo velkých planetek je nejenom ten velký kráter a je to potom důsledek, se projeví ve změně klimatu, tak velké změně klimatu, že dochází k vymírání na celé planetě. To znamená, je to globální vliv. A když bychom toto extrapolovali na menší velikosti těch planetek, tak je celkem pravděpodobné, že dopad většího množství malých planetek by mohl ovlivňovat klima, ty drobné změny klimatu, které na Zemi pozorujeme. A otázka zní tak, jestli se tomu někdo věnuje. Problém je v tom, že ta změna klimatu je měřitelná za dobu 30 nebo 50 let, abychom mohli mluvit o klimatu, jinak to je počasí a to nás neohrožuje. A jestli se někdo teda, nebo nějaká instituce zabývá určitou, řekl bych, korelací počtu dopadů planetek malých a změn klimatu. Jo. Bylo by to za poslední tak půl století, bohužel. Jo, no tak vzhledem k tomu, že jsem tady uváděl ta čísla, že teda planetka typu DA14 nebo planetka typu Tunguský meteorit, tak je teda Tunguský meteorit jednou za 300 let, a planetka typu DA14 jednou za století, tak ten vliv je pochopitelně absolutně zanedbatelný, protože i kdyby se to všechno rozptýlilo, jakože teda skutečně ten prach, který se rozptýlí, tak nepochybně mění průzračnost atmosféry, tak jako to známe ze sopečných výbuchů. A u sopečných výbuchů se projevují dokonce i mírné klimatické změny, třeba když bouchla Pinatubo, že tak 2 roky bylo snížení teploty celé země asi o stupeň, že? Takže prostě to jako je znát. Ale proti tomu, jako řekl bych, ta sopka je teda zase naprostý king v porovnání s tím, jak slabé jsou ty planetky na tuhle rozptýlovou věc. Jo? Prostě když to dopadne jako celistvé těleso, tak to nespůsobí vlastně pro klima nic. Když to se to rozptýlí, tak vznikne nějaký aerosol, že jo, tak ten tam teda může teda něco nabít, ale to je maličkost. Samozřejmě jiná situace byla v době, kdy byla Země mladá a kdy ta četnost dopadů těch planetek byla o 3 řády vyšší, tak tam patrně to teda to klima ovlivňovalo velice podstatně, protože hlavně to teda neustále ohřívalo povrch Země na magma. Jo, tak to se prostě stalo tekuté, že jo, takže to, co se stalo na Měsíci, když teda byly pochopitelně ta velká měsíční moře. Jo? Takže tam prostě byla tehdy jako vulkanická činnost, ale ne ze sopek, ale z rozlití lávy, magmatu po povrchu, který potom utrhl na tu lávu. Tak, prosím. No, já bych sem rád odbočil od tématu a chtěl bych sem se zeptat na Planckovy jednotky, a to konkrétně na věci ohledně Planckova času.
tak co konkrétně určuje, že je, že Planckův čas trvá konkrétně 10 na minus 43 sekundy? Děkuju. Jo, to určují ostatní základní fyzikální konstanty. Jedna z nich je teda Planckova konstanta, pak je tam ještě konstanta gravitační, pak je tam ještě konstanta elektrického náboje, takže prostě taková jakýsi konglomerát tady těch konstant prostě určuje tu délku toho elementárního času. Já bych se chtěl zeptat na jednu malou záhadu, která je spojená s jevem jako meteory. A sice máme hodně svědectví a myslím, že to je i v literatuře, kdy lidé tvrdí, že meteor slyší. Já jsem slyšel spoustu velmi exotických hypotéz, které by tenhle ten jev měli vysvětlit, protože se jedná o slyšení v ten okamžik toho jevu, nikoliv až po uplynutí času, který by doletěl zvuk. To je perfektní otázka a skutečně tam se teda astronomové dlouho mýlili, včetně mě. My jsme vždycky říkali, přece nemůžete slyšet meteor, když je 90 km nad vámi v té chvíli, kdy ho vidíte. A pak se ukázalo, že existuje takzvaná elektrofonie, že je to vlastně indukce. A ta indukce vzniká ve vašem okolí, přímo může to být i na vaší hlavě, protože se ukázalo, že tyhle jevy těch elektrofonických zvuků slyší zejména lidé, kteří mají hodně vlasů. A ti, kteří jsou teda plešatí, tak mají smůlu a neslyší nic. Takže je to indukce a je to teda skutečně objektivní jev už dneska, takže se ví, že to takhle je. A dokonce se ví, že ty elektrofonické bolidy, jak se tomu také říká, že musí mít při vstupu do atmosféry minimální hmotnost kolem asi 16 kilo. Čili, že to více než 16 kilo, tak to dělá ten efekt, a když ne, samozřejmě trošku to závisí na té rychlosti, taky, že? Protože ten efekt vždycky je kombinovaný hmotnost krát rychlost na druhou, že? Takže v tom to teda jako hraje roli. Ale je to pravda, byla to, já si skutečně sám jsem vždycky vykládal i na svých přednáškách, když se mě na to lidi ptali, protože někdo říkal, já jsem to slyšel, takový svist, a já jsem říkal, to je halucinace, tak není to halucinace, je to objektivní jev a vzniká na vaší hlavě. Existuje nějaký odhad, kolik toho sem tak za rok napadá, včetně těch malých meteoritů, který se vypaří, nebo jsou mikroskopický a podobně? Ano, to se zná, to je výpočet, který udělal právě doktor Ceplecha, který jako je ten klasik tady této oblasti, takže to si můžete napsat. 160 tisíc tun ročně sem spadne. Tak to je méně, než kolik vyvrhne jedna pořádná sopka. To je pravda, no. Ale zase z té sopky to neuletí, takže ono se to vrátí. Takže zeměkoule v podstatě tloustne díky meteorům, nebo teda meteoritům, nebo meteorickému prachu. A ten prach by teda nemohl mít nějaký vliv na klima? On si nakonec sedne na zem. No tak než si sedne. Jako kondenzační jádra nebo... No, já mám dokonce kolegu, bohužel už teda zesnul, ale byl to český astronom, který dokonce zkoumal tady tento efekt těch kondenzačních jader z meteorických dešťů, z meteorických rojů. Takže on speciálně se zabýval Perseidami nebo Geminidami, protože to jsou roje každoroční. A mu vycházelo, že prostě v suchých krajinách asi 30 dnů po těch rojích, že je více srážek. Jo? Protože že tam napadají kondenzační jádra a ty teda způsobí déšť. Ale bohužel, jak to tak bývá, když není k tomu pořádná teorie, tak ta statistika samotná, ta ona vám 3 roky funguje a 5. rok ne. Takže to padlo. Děkuju. Tak, poslední dotaz. Dobrý den, prosím vás, týká se to aktivní obrany. Já myslím, že, jak jsem se dověděl, není velký problém dopravit do kontaktu s tím asteroidem termonukleární nálož. Tam by výbuch nevznikl, až tam není atmosféra, ale vznikla by tam teplota několika milionů stupňů v zlomku vteřiny a tato teplota by odpařila z povrchu toho asteroidu hmotu. A pokud by ta hmota se odpařila, tak vzniká reaktivní síla na ten asteroid, která by ho vychýlila z té původní dráhy. To máte pravdu, o tom se teda také uvažuje a je to metoda, která by byla efektivní. Trošku problém je s tou rotací té planetky, abyste teda trefil ten správný směr, že jo? Protože on by se vám ta reaktivní síla
Jo, kdyby ta planetka rotovala moc rychle, tak je tam nebezpečí, že se vám to uhne jiným směrem, než jste chtěl. Jo? Ale jako v zásadě by to fungovalo právě přesně podle toho mechanismu, který říkáte, že by se to ohřálo a že by teda kus té planetky se vypařil, což bude byl jenom kus planetky, že? A ten by to teda odchýlil. Já nevím, jestli to má šanci na prosazení, protože vím, jaké byly problémy s tím, když startovali Voyagery, a mají na své palubě, proto aby mohli vůbec dneska pracovat, tak mají radioizotopový generátor proudu, že? Protože tam v té velké hlubině nemůžete používat solární panely, tam to slunko svítí slabě. Takže proto ty Voyagery dosud fungují. A tehdy kolem to byl velký malér, protože všechny možné aktivistické organizace se bály toho, že ty rakety ztroskotají a že se roznese radioaktivita po země kouly a takhle. No nakonec to prošlo a od té doby myslím, že se asi já nevím, jestli se ještě radioizotopový generátor někde použil. Ale možná, že jo. Já mám dojem, jestli to dokonce není kuriozity. Poslední na kuriozity a další se nevědám. Jo. Jako a to je samozřejmě radioizotopový generátor je proti termonukleární náloži vodíkové pumy legrace, že? No, takže takhle. Je to principálně to možný. Pokud se jedná toho, jakým směrem by se ta odchylka nastala, tak snad je úplně lhostejno, kterým směrem. Původně ten asteroid má namířeno na nás a pokud mu to pokazíme, tak je lhostejno, kam to půjde, že ano? No, co se týče toho případného rozbití toho asteroidu na ty částice, tak jsem v televizi slyšel, že ty částice by dopadaly stejně na naši Zem. Ale uvažujeme případ, že řekněme, jako rozbijeme ten asteroid, řekněme, 30 dnů před dopadem, jo? To znamená, ty jednotlivé částice dostanou určitou rychlost, řekněme, já nevím, 2 metry za sekundu odhad. A za těch 30 dnů, jak jsem si to spočítal, by pokud, řekněme, ta částice by se pohybovala kolmo k původní trase nebo diagonále, tak by se dostala 5500 kilometrů daleko od toho. Takže jako ta námitka, že by ty jednotlivé části dopadly na Zem, by asi nebyla reálna. Taky jsem počítal, kdyby ta částice měla od té původní trajektorie odchylku, řekněme 30 stupňů, tak za těch 30 dnů by se jak se získala náskok asi 4,5 tisíce kilometrů před dopadem. Čili 4,5 tisíce kilometrů by byla dál už než to místo toho setkání. Takže byste byl proto, aby to všechno padalo do Tichého oceánu, jako prostě, nebo jak to udělat? Protože tam by se to vešlo, že už teda při těchto hodnotách. Jako takhle se to dělá třeba s velkými družicemi, že my nejsme schopni dodneska přesně nasměrovat družici, když končí svůj život, aby spadla tam, kam chceme, protože zemská atmosféra má proměnnou hustotu a vy nemůžete ani třeba u mezinárodní kosmické stanice, když se podíváte na internet, tak ty předpovědi, kdy bude vidět, ty jsou tak na 10 dní dopředu a navíc z ní to nejde, protože se právě neví, co s tím udělá teda ovzduší a to je upoměrně pomalé teda jako kosmické stanice. A tak se to teda dělá u těch velkých aparátů, které se nevracejí na Zemi, tak se vždycky teda naplánují, aby spadly do Tichého oceánu a to je jako taková přistávací plocha, do které se to vždycky vejde i v rámci těch nejistot. Tak možná, že jako řešení by to bylo, že bychom to vždycky házeli do Tichého oceánu a tam by se to rozsypalo po tom oceánu a byl by pokoj. Ono jistě, že nad oceánem Tichým zejména, ale je nad Atlantikem je celá řada úkazů, které jsou velmi dramatické, ale nikdo o nich neví, kromě špionážních družic. Dobrý, takže zkrátka, jo, zatleskáme. Sisyfos, děkuji za účast, přijďte mezi nás zase. Na shledanou.